Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je předseda hnutí SPD a zároveň místopředseda poslanecké sněmovny, pan Tomio Okamura. Tomio Okamura tady není. Vedle mě je křeslo zatím ve studiu prázdné, protože před chvilkou mi volal, před 10 minutami mi volal pan Okamura s tím, že skejsli před zavřenou Blankou. Protože máme úžasný tunel Blanka v Praze, který popravdě řečeno velmi rychle urychlí průjezd Prahou. Ovšem čas od času, když se tam zvýší na jejich čidlech ty exhalace, tak oni je zavřou. Většinou je to zavřené na čtvrt hodiny a ty auta tam stojí z obou směrů a tam se tvoří potom dopravní kolapsy. Já jsem to zažil 3x celkem. 2x jsem to zažil při cestě z Bílé hory, když jsem jel na druhou stranu, to znamená směrem do Holešovic, do Libně, a jednou v opačné straně. A v tom jednom případě jsem měl ohromnou smůlu, protože se ta závora, která to zavírá, tak se zavřela těsně přede mnou, takže jsem byl první auto, které tam nemohlo do Blanky vjet. A čekal jsem tam, než to otevřeli, než to vyvětrali, tak jsem tam čekal 17 minut. Já jsem si to schválně změřil. V těch dvou dalších případech to bylo kratší dobu, protože jsem tam přijel, když už to bylo zavřené. Je to velice nepříjemné, tohle zavírání tunelu Blanka, protože vy z vás, kdo jezdíte Blankou, tak víte, že tam je neustále velmi velký provoz a pokud se to zavře, tak se ty auta naštosují až nahoru na vypich. Takže to trvá díl. Takže Tomio mi volal před chvíli a říkal, že to vypadá, že by přijel a pravděpodobně s 10minutovým zpožděním, to znamená tak ve 20:10, já doufám, že to stihnou, protože ten jeho řidič je opravdu výborný řidič, tak říkali, že pojedou rychleji. No snad to stihne, ale tohle je opravdu vždycky nepříjemné, když se něco podobného stane. A stalo se to i dalšímu jednomu našemu hostovi, který jsem jel do studia, no a volal mi, že mu zavřeli Blanku, jenomže on jel s dostatečně velkým předstihem, nemá to tak nacpané na minuty, takže přijel tehdy, jsme se domlouvali, že přijede na 6:30, to bylo od 19 hodin, a on místo toho přijel za 7:05, takže se nic nedělo. Tak budeme to muset vydržet, než se nám Tomio dostaví, ale každopádně sem přijede. Tak to je jedna věc. Druhá věc, dneska mě zarazila, když jsme u té politiky, u toho politika, tak jsem dneska četl z Facebooku převzatý materiál Tomia Okamury na nějaký server jiný, kde píše o tom, že tím, že Spojené státy vypověděli Ruské federaci smlouvu, kterou podepsal ještě Gorbačov, myslím s Reaganem, o nepoužívání nebo nevyrábění a neuvádění do chodu raket s plochou dráhou letu a s tím středním a krátkým doletem. V té době neměly ještě Spojené státy tak obšancovanou Ruskou federaci, tedy to byl Sovětský svaz, takže oni jim to v podstatě nevadilo, protože hlavní ta invazivní síla, řekl bych, byly ty balistické střely, které lítaly daleko. Jenomže teďka, když mají kolem Ruské federace celkem 167 základen a já nevím, jestli ve všech těch základnách mají rachejtle, ale nicméně mají to tam, existuje na internetu mapa, kde každá základna americká okolo Ruské federace do půl kruhu je opatřená vlaječkou a tam se to těmi pruhatými vlajkami jenom hemžilo. Tak teď se jim to vyplatí, protože jestliže
Slovenská vláda souhlasila s výstavbou nebo vznikem základny, no tak jsou velmi blízko. Nehledě na to, že jsou už skoro, a já jsem přesvědčený, že mají tyhle ty rakety i na Ukrajině, takže to jsou rakety, které jsou velmi nebezpečné z jednoho prostého důvodu. Oni lítají na krátkou vzdálenost, lítají s plochou dráhou letu nízko nad zemí, jsou velice špatně detekované těmi, i když oni už mají dneska i ty vesmírné rakety, radary. Nicméně se tam velmi podle podplukovníka Ivana Kratochvíla, který jako voják velel jednotce protivzdušné obrany, tak ten říkal, že tam od zjištění tím radarem této rakety a rozhodnutí, jestli ji zničit nebo nezničit, tak se jedná řádově o vteřiny. Protože jakmile by ten operátor a ta obsluha těch protiraket prý zaspala, tak už nemá šanci tu raketu sestřelit. No a právě proto je to velmi nebezpečná zbraň pro armádu, která je umístěná velmi blízko toho potenciálního nepřítele. Okamura tam psal v tom článku, a já se možná o tom budu ještě zmiňovat, abychom slyšeli jeho názor, zmiňoval v tom článku, že Česká republika jako součást NATO, tak by byla samozřejmě při vypuknutí tohoto konfliktu horkého, tak by byla jako nepřátelský stát, jako stát NATO na řadě. Jenomže u nás v podstatě, a to mi potvrdil posledně, když jsem se o tom bavil s Ivanem Kratochvílem, tak mi to potvrdil i podplukovník Kratochvíl. Česká armáda v podstatě má jenom jednu jednotku PVO, tedy protivzdušné obrany, a ta v podstatě nemá šanci se těmto útokům, odvetným útokům ubránit. A Okamura právě tam apeloval na to, že by bylo potřeba přehodnotit tu vizi české armády, za prvé, aby nebyla expedičním sborem, ale byla tady u nás, a za druhé, abychom si zajistili i tuto protivzdušnou obranu. A já jsem se dnes dohodl, že na příští pátek, nebo příští týden, ne příští pátek, ne, myslím, že úterý nebo středu, je to v programu napsané, budu mít člena braného výboru sněmovny, pana taky bývalý plukovník, to je Radovan Vích, se kterým se právě na toto téma budu bavit, a nejenom na toto téma, tedy protivzdušné obrany, ale i na tom, že naše armáda bude kupovat za velké peníze americké vrtulníky dvojího typu a ty BVPčka, to znamená vozidlo nebo bojové vozidlo pěchoty, BVP, a ještě asi 1200 aut osobních, tedy terénních. Ti, kdo byli dřív na vojně a ještě dneska to je vidět občas, tak máme ty UAZy, to jsou 30 let staré auta, jsou teda skvělé, ale přece jenom už je to potřeba vyměnit. Tak o tom všem se právě budu bavit s panem Radovanem Víchem. Budu se na to ptát i Tomia Okamury, protože právě na základě toho jeho článku. A teď největší, co jsem tam četl v těch diskuzích pod tím jeho článkem, tak nejvíce mě tam dojalo nebo rozesmálo tvrzení jednoho toho trola, piráta nebo sluníčkáře nebo milion chvilkaře, že tímto článkem Okamura žádá americkou armádu, aby u nás vybudovala protiraketové obrané pozice, to znamená základny své americké. Tam v tom nebylo ani slovo. Jediný fakt, který tady máme na stole, abychom se vyhnuli, tak to je vystoupení z těch svazků, a to je z NATO a z Evropské unie. Já mám trochu jiný názor na vystoupení z NATO, než Tomio Okamura a SPD, které tvrdí, že v současné době nemáme vypracovaný a propracovaný plán obrany
České republiky naší armádou, která by to nehledě na své množství a svůj, řekl bych, význam expedičního sboru, která by to ani dokázala. Takže do té doby nemůžeme vystupovat z NATO, protože bychom v podstatě učinili Českou republiku neobranyschopnou. Já mám na to jiný názor. Já tvrdím jednu věc. Naším členstvím v NATO jsme se pro Ruskou federaci stali v podstatě nepřátelským státem. Pokud bychom vystoupili z NATO, tak by nám tady nehrozilo, že bychom se stali prvním cílem nebo jedním z prvních cílů odvetného úderu při eventuálním válečném konfliktu, a já pořád věřím, že se toho nedožijeme. Nicméně nic jiného nám nehrozí, protože zase podle vojenského analytika Martina Kollera, tak armáda Ruské federace vůbec nemá na to, aby pomýšlela nějakou expanzi, protože má ve zbraní nějakých 170 tisíc lidí, což je asi sedmkrát méně, než jsou vojska NATO, takže vůbec nemá svoji válečnou a vojenskou doktrínu zaměřenou na expanzivní válce, ale na obranou válku. A vzhledem k délce jejich hranic, tak ta obrana by byla i tak velice náročná. Jenomže teď už slyším, že nám tady dorazil Tomio Okamura, tak ho tady přivítáme a budeme se bavit už s Tomiem. To já jenom jsem tady říkal o tom článku, který převzalo z Tomiovýho Facebooku internet nějaké jiné weby. Takže takhle Tomio už tady za chvilku bude, jenom si tady něco musí ještě zajistit a pak už začneme si povídat. A protože jsem uvedl naše povídání právě s tímhletím tématem, tak se budu nejdříve ptát na tohle téma, ale potom mám jedno velmi významné téma, na které se už těším dlouhou dobu, a to je téma projev poslance SPD Pavla Jelínka nebo diskuzi s poslancem KDU-ČSL Bartoškem, kde se mi pan poslanec Jelínek hrubě nelíbil, ale o tom si právě budu povídat s Tomiem Okamurou a bude to téma číslo dvě. Takže první téma bude tato bezpečnost a druhé téma bude to, co jsem říkal, no a pak se budeme bavit i nadále. Takže vydržte chvilku jenom, já tady za chvilku budu muset udělat malé opatření, aby z nás tady nikdo nerušil, a Tomia přivítáme. Takže Tomio, ahoj, vítej tady u nás. S tou Blankou to je strašný. Jak dlouho jste tam čekali? Ne, my jsme, přeji hezký večer, my jsme tam nečekali, protože když byla fronta, tak jsme to objeli. Objeli jste to. Akorát, že to trvalo extrémně dlouho. Ne, dlouho. Když jsme viděli tu frontu, Já jsem říkal právě teďka posluchačům, ale mně se to stalo už třikrát a je to strašlivý to zavírání, ty Blanky. No to teď jsem Tomio říkal, než jsi přijel, tak jsem tak jako konstatoval ten tvůj článek na Facebooku ohledně těch střel s plochou dráhou letu krátkého a středního doletu. A tak jsem to tady komentoval posluchačům a zajímalo by mě tvůj teda názor, co tě k tomu vedlo. A protože tam jeden z těch diskutujících řekl, no Okamura tím chce tady americký základny, obrané základny na našem území, tak jak to vlastně bylo myšleno, protože to je nesmysl. Já vím, že ty tady žádný cizí vojáky nechceš. No tak já si myslím, že hlavně já jsem žádnou takovou reakci nezaznamenal. V diskuzi to tam bylo. Ale omlouvám se, ale ten pan posluchač, já nechci nikoho osočovat, ale asi neumí číst. Protože a nebo to je úmysl. Protože já teďka na ten příspěvek koukám, v příspěvku je 203 komentářů a asi až na ten jeden to všichni pochopili, takže buď je to nějaký pán, který teda... Já jsem to četl, převzatý článek na Nové republice.
No, tak v tom diskuzním fóru tam. Prosím vás, jako já vůbec nevím, co mám komentovat na tom, to umí číst, nebo tam schválně píše věci, kterými neprosazujeme, takže je to, já vůbec nevím, co bych na tom měl komentovat. To je to nesmysl, že by si chtěl mít tady nějaké americké základy. Ale spíš mi jako vysloveně vadí, proč mě to někdo podsouvá, proč někdo tady vytváří takovou image. Jako přeci hnutí SPD říká konzistentně celou dobu, tak já nevím, jestli si ten pán jako sedí na uších, nebo to dělá schválně, že my říkáme, že nechceme žádné cizí vojáky na území České republiky, a je nám úplně jedno, jestli ruské nebo americké, my nechceme žádné, to, že my nejsme ani pro ruští, ani pro američtí, ani pro čínští, my jsme pro čeští, že jo, takže já myslím, že tu debatu vůbec musíme rozvíjet, to máte úplně stejně. Jako když o nás tady lžou nějací lidé, a já jsem to zaznamenal, mluvám se, že používám to silnější slovo, ale opravdu už mě to dopaluje, když někdo prostě notoricky lže. Že třeba, že hnutí SPD a Okamura nechce vystupovat z Evropské unie. Tak já doufám, že jsme to už řekli 100krát, jak to je. Věnoval jsem tomu jeden status na Facebooku, je to asi 2 nebo 3 dny zpátky. Ale tady už jsme o tom hovořili několikrát. A já prostě vůbec nechápu, o čem se to tady pořád dokola nám podsouvají. Mi to připadá, že jsou to nějaký pučisti nebo nějaký najatý lidi prostě z jiných stran a nebo nějaký trolové, nějaký zaplacení studenti, kteří dokola prostě notoricky známý věci lžou. Jako když prostě jsem teďka uplynulý 2 měsíce, takový ty sluníčkářský novináři, kteří prostě jsou notoricky, jsou vlastně placený za to, že lžou dokola, možná už tam někteří věří. Pořád dokola lhali, že SPD se nabízí Andreji Babišovi do vlády. Ano, jo? A nebo že SPD nabízí podporu Andreji Babišovi. Nikdy jsme nic takového neřekli. A až poté, co jsem to asi 5krát zopakoval v televizi během července a srpna, tak konečně přestali lhát, jako už ti prolhaní novináři. Já neznám větší žumpu, než je český novinář. Prostě. Dávaj za pravdu prezidentovi Miloši Zemanovi. No tak pan prezident má pochopitelně úplnou pravdu. On tu praxi s médiama má o něco delší než já. Já ji mám taky 20 letou, takže já jako nehodnotím na základě posledního roku. Já jsem 20 let v médiích, takže vím, o čem mluvím. A jsou tady i slušní novináři, ale je tady řada i novinářů, kteří opravdu jsou normální zločinci. Jako jo, protože to není normální, když vědomě prostě ničí a lžou o lidech, aby je prostě lidsky zlikvidovali. To znamená, my jsme vždycky říkali, že naší prioritou je program přeci v SPD. Jediný, co nabízíme, je pomoc při realizaci programu SPD. Nic jiného nikomu nenabízíme. Jo? A samozřejmě přeci všichni známe matematiku, že potřebujete mít ve sněmovně 101. Takže buď zase neumí ty novináři počítat, oni počítat umí, prostě lžou. Notoricky lžou, protože platí přísloví, že opakovaná lež se pro hloupějšího člověka stává pravdou, naštěstí ne pro voliče SPD a pro naše podpůrce. To znamená, jako já nevím, jako co je špatného na to, my jsme slíbili voličům a vždycky jsem to slíbil před volbama, i před volbama před 2 rokama, které byly do sněmovny, že prioritou pro nás bude prosazování programu. Že nebudeme politikaři, jsme říkali, já to nemůžu. Můžu, že tady získalo hnutí ANO 78 hlasů, my jsme jim je nedali, my jsme nevolili hnutí ANO ani naši voliči. No a samozřejmě pakli, že ten takzvaný demokratický neboli demagogický blok nechce spolupracovat na programu SPD, naopak dělá všechno proto, aby tady přímá demokracie a aby tady vlastenecká politika nebyla. No tak pochopitelně mezi těma 9 stranama, který jsme v poslanecké sněmovně, tak naopak politicky hledáme ty, s kterými by samozřejmě byla teoreticky možnost na prosazování programu SPD spolupracovat. A teď si podívejte, déle už to nemusíme rozebírat, jak ti novináři, jenom aby pomluvili o Okamurovi SPD, tak překroutí, že úsilí o prosazování programu, což naopak myslím, že to je chválihodné úsilí a většina těch ostatních stran, třeba když se podíváte na ty strany takzvaného demokratického či demagogického bloku, tak oni v podstatě jediný jejich program za 2 roky je někoho odvolávat, že jo, a svolávat mimořádné schůze a někoho jenom pomlouvat. Ale v podstatě, to je i politika Pirátů. No jasně, ale no tak já je počítám do toho bloku. Ale v podstatě nevidíte v podstatě jediný zásadní zákon, který za ty 2 roky do sněmovny předložili. Ne, vůbec. Nic. Vůbec, já sám jsem, já to sleduju. Ano. Že jo, kde je zákon o nějaké digitalizaci státní správy? Nic. Co slibovali Piráti? Ano. Jsou 2 roky ve sněmovně, nepředložili nic. Nula. Žádnou digitalizaci nepředložili. Celý to byla lež jenom. Lež a obalamocení voličů. Nemají ani jeden návrh připravený, ani za 2 roky nepřipravený. Ale takže za to hlavně často žalují do Bruselu, podávají žaloby a snaží se vítěze voleb
dostat od vlády v podstatě. Ale tak ono nejde ani vítěz, nevítěz, jo? Já se v žádném případě nezastávám Andreje Babiše. Já taky ne, ale vyhrál volby. Protože má maslo na hlavě opravdu ve velkém stylu. Ale tady jde o to, že ti piráti, tady přesně víte jejich uvažování. Místo, aby to nechali vyřešit české soudy, kterým teda nějak moc nevěřím, ale prostě je to, jsou to české, jsou české orgány prostě, tak oni hnedka to napráskají prostě, napráskají to cizincům. V podstatě, omlouvám se, možná to zní trošku silně, ale je to tak, napráskají to cizincům prostě do Bruselu. Napráskají Českou republiku a opakovaně. Ano, že, opakovaně. Že to samý udělal poslanec KDU ČSL Zdechovský. Zdechovský také. Jo, jo, prostě. On protože v poslanecké sněmovně demokratickou většinou v parlamentu prošlo zdanění těch finančních náhrad u církevních restitucí, tak on místo, aby řekl, ano, to je demokracie, protože většina se něčem dohodla, tak nás prostě Českou republiku napráskal do Bruselu. Jo? A teď bude soudit Evropská unie Českou republiku. No to je neuvěřitelný chování lidovců, chování pirátů a tohleto demobloku. Kde to jsme? Jako to je prostě jejich představa demokracie. Absolutní nerespektování výsledku voleb, že jo, jako jo, v jakékoliv poloze v podstatě. Jakoby absolutně nerespektování za anarchie, destrukce a samozřejmě ještě napráska Českou republiku do zahraničí vlastně těm zemím, který nás v podstatě vždy opakovaně zradili v minulosti. Jo, takže to prostě je úplně neuvěřitelná záležitost. Další tedy věc, kvůli které mi psali stovky mailů a už se nemohli dočkat, až tady budeš, abys to vysvětlil, je projev nebo vystoupení, debata pana poslance Pavla Jelínka s tím lidovcem Bartoškou a tam totiž pan Jelínek, a já jsem na upozornění posluchačů si to pustil, nebo Martin mi to pustil, tak jsem byl taky zděšen, protože váš pan poslanec Jelínek v podstatě zaprvé vůbec neuměl odporovat tomu útočícímu Bartoškovi, který má tolik masa na hlavě, ten by se dal tak utřít a on byl tak pasivní a navíc pro mě naprosto nepochopitelně a urážejícně souhlasil s Bartoškem, že alternativní média jsou bezpečnostním rizikem státu a že by se s tím něco mělo dělat. To mi druhý den, a taky na to konto jsem se to začal zajímat, mi začaly chodit maily posluchačů, příznivců a hlavně voličů SPD, včetně tedy členů SPD, kdo toho pana poslance zaplatil, že v podstatě on hovoří proti samotnému SPD, protože v době, kdy byl zákaz, absolutní nepsaný zákaz SPD v médiích, tak to byla právě alternativní média, která šířila tu pravdu. A on teďka řekne, a já jsem to vztahl na nás, na Svobodné rádio, že my jsme bezpečnostním rizikem státu. Tomio, viděl jste, slyšel jste to vystoupení? Podívej se, tak já bych to uvedl velmi rychle na pravou míru. Zaprvé, pan poslanec Jelínek, jako kolega Pavel, ten samozřejmě neměl slovy alternativní média na mysli, žádné Parlamentní listy a podobně. Tam byla, pro mě třeba to nejsou alternativní média, Parlamentní listy a Televize Barrandov. Pro mě jsou to normální média. Jaká alternativa? Čeho? Jako ta novinářská žumpa z nějakých lidovek, nebo to jsou nějaký média? Jako, víte, to je normální žumpa a to je normální žumpa, ti novináři, já je znám 20 let. Jako jo, nebo nějaký Seznam zprávy. Jo, takže naopak, jako jo, pro mě normální média a pro nás SPD, pro nás jsou normální média, ta média, jako je Parlamentní listy, anebo Svobodné rádio, anebo Televize Barrandov. Takže to je jenom jako na úvod. No, ono to vystoupení bylo velice nešťastný. Protože Pavel Jelínek si, já jsem ho neviděl, ale svodku jsem dostal, protože jsem byl hned informován Radimem Fialou, a který samozřejmě to, že se hned tu informaci dostal. Tam totiž byl problém jiný. Oni tam chtěli do toho vysílání Radka Kotena. Radka Kotena. Radek Koten, protože to bylo vysílání z bezpečnostního výboru sněmovny. Tak, Radek Koten byl někde na dovolení, tuším na Slovensku, anebo někde takhle. Takže Radek Koten to odmítl, protože nemůže, protože je v zahraničí. A teďka z nějakého důvodu, a já jsem to vůbec neměl, jako, protože já nestačím dozorovat na všechno, tak se tam objevil prostě náš Pavel Jelínek, jo, který zřejmě nechtěl nechat SPD ve štychu a vůbec to není jeho téma a vůbec nevěděl.
Ale jak, jako ty podstatní věci by věděl. Ale to, co já jsem dostal informaci a už to bylo probráno i s Pavlem Jelínkem, který je mimořádně slušný a mimořádně jakoby skalní a mimořádně inteligentní vzdělaný člověk, je to inženýr, je to kandidát věd, prostě je to prostě vědecký pracovník na, v oboru IT a je absolutně skalní, teda musím říct, jo, a v Olomouckém kraji odvádí skvělou práci, proto tam máme ostatně ty nejlepší výsledky taky vždycky, jo, jako, a máme tam výborný výsledky volební. Že oni, já ti dovolu, skočím do řeči, nezapomeň řeč. Já bych se v tomto případě moc titulama a tím neoháněl, protože já myslím, že profesor Drahoš Má titulů 10 před a za to a je to tajterlik. A nezlob se na mě, já to vysílání viděl. Já jsem čekal, když se pan Jelínek pustí do toho Bartošky kvůli sudetním Němcům a dalším. Ale prosím tě, pan Bartoška ho totálně vyved z míry utřel. Ale já, jako podívej se, já bych to viděl přece jinak. Jako. My jsme s Pavlem o tom mluvili. Pavel se prostě, protože on nebyl zkušený, on není zkušený, co týče těchto témat a vůbec televizní debat příliš. Jo, on se věnuje tam svojí prostě práci, tu stranickou práci dělá dobře, věnuje se IT, teďka předložil výborný pozměňovák, prostě právě on naopak předložil na elektronizaci státní správy, na propojení úřadů, aby na se... Na místo Pirátu. On na tom spolupracoval teda víc lidí, a aby se naopak lidem usnadnila a zlevnila státní správa, takže on to svoje, tu svoji odbornost dělá prostě perfektně. A já jsem o tom psal o tom jeho pozměňováku v červenci někdy i na Facebooku a lidem se to strašně líbilo, i jsem mu tam jmenoval přímo, že to prostě perfektně a úplně jako velice chytře prostě připravil takový krásnou změnu, tak uvidíme, jestli to projde. Ale on byl prostě jednoduše lidsky řečeno vtlačen tím agresivním Bartoškem, protože sám není zkušený, na takovou agresivitu není zvyklý, to je hrozně klidný člověk. A prostě se nechal vtlačit do toho, že prostě neřekl to tak, jak říct měl, krátce řečeno. A já jsem tu informaci takovouhle dostal. Jo, on se nechal vtlačit, vyjádřil se nevhodně, zbudilo to nevoli, já jsem rád, že se mě na to ptáš. A my jsme si to vysvětlili a hlavně já jsem mu říkal, proč chodíš, respektive já, ale Radim Fiala mu to říkal, proč prostě chodí do vysílání za každou cenu, když to není jeho téma vůbec. Jo, vůbec on není členem bezpečnostního výboru? Já tak to teďka z hlavy nevím, ale myslím, že ne. Protože on je, myslím, já to ale z hlavy nevím, protože těch výborů je tolik a tohleto, já nevím, kde je tím druhým v pořadí tam za nás. Já bych řekl, že je to Radek Vích, ale teď si nejsem jistý. Jo. A já to z hlavy nevím, ale v každém případě on tam byl prej natlačený do nějaký diskuze, já jsem to neviděl. Jo, jako, byl natlačený, hloupě se nechal natlačit. On byl natlačený a prostě té agresivitě toho Bartoška to nedokázal nějakým způsobem vzdorovat. Ale já nevím, jako co k tomu říct víc, protože já jsem to neviděl, já Pavla znám léta a ten člověk je prostě velice slušný a je teda absolutně názor skalní. No prostě se mu to nepovedlo a takže jako když se fotbalistovi nepovede zápas, protože byl poprvé prostě na větším hřišti, tak prostě se mu to nepovedlo. No a jako prodiskutovalo se to v rámci SPD s Radimem Fialou, o tom prostě hovořili, už tu chybu neudělá, prostě se nechal natlačit někam, co nechtěl. No tak já se dokážu představit. Já jsem čekal, že se aspoň veřejně svým příznivcům a příznivcům SPD zarčení, že alternativní média jsou bezpečnostní riziko státu. Tak já bych to osobně udělal. Já osobně bych to udělal, že bych řekl, ano, člověk může udělat blbost, ale já se za to omlouvám, neměl jsem to říct. Protože totiž omluvá. To říct mohlo, no, tak já jsem se to třeba už udělal. Já to jsem prostě to nesleduju. Já jsem to nikdy neviděl. Já jsem to nesledoval, protože já mám tolik jiný práce. Řeknu ti ještě jednu věc. A je to tak, a já Pavla znám, takže nic takového si nemyslí, pochopitelně. Já ti řeknu ještě jednu věc. Okamžitě, jakmile jsem to druhý den, co mi to lidi psali, dostal jsem asi 78 mailů. No. A dokonce tam byly maily, no tak tenhle ten člověk, tenhle poslanec SPD poškodil SPD mnohem víc než ti trolové a ti sluníčkáři, protože to je člověk ze strany a on řekne něco, co ta strana v podstatě svým chováním a jednáním dělá opačně, že podporuje tyhle ty pravdivá média. Tak já se ti můžu přiznat, že já jsem původně chtěl získat telefonní číslo, pozvat to do pořadu a neudělal jsem to. A to si měl, no, protože on by já bych ho musel roztrhat jako. Ne, on by vám to tady už vysvětlil. Já vám to můžu. Tomio, já jsem byl tak naštvaný, protože se mi to osobně dotklo. No to chápu. Že jsem měl tolik
argumentů, že pan poslanec by na to neuměl reagovat, jak jsem ho viděl. Tak jsem nechtěl poškodit ještě tímhle tím, tak jsem od toho ustoupil. Jo? A říkám, počkám, až přijede Okamura a zeptám se ho, proč to udělal. Ještě navíc, promiň to mi, jo. Kdyby byl ve studiu poprvé, kdyby podlehl tomu tlaku, že proti němu stál i ten moderátor samozřejmě, tak bych se nedivil. Ale to byly skypové přenosy, tam byly jenom na obrazovkách. No je není to je doma, v klidu. No, to není pravda. A tady musím teda opravdu oponovat, omluvám se, že já jsem se tady mezi tím jsem tady od Sony dostal nějakou drobnou svačinu. A jsem nevečeřel teda, tak jo. Tak se omluvám, že jsem si nedal tu buchtu. Ale dobrou buchtu. Výbornou. A tady teda musím oponovat, jo. A tady opravdu, protože já jsem byl v televizi třeba, nevím, 5000krát. Není to tak. Je mnohem lepší i výhodnější být přímo ve studiu. Je to psychicky? No, samozřejmě. Samozřejmě. Protože člověk vidí prostředí, jo, jako jo, a je to mnohem lepší pro sebevědomější výstup. Horší je, a to i pro mě, jako jo, a to já jsem obr zkušenej, nejhorší jsou ty výstupy, ne že jsem někde v brněnském olomouckém studiu, ale nejhorší jsou, když vidíte jenom kameru proti sobě a nevidíte obraz. Jo, a vy moderátora slyšíte jenom ze sluchátka, toho druhého hosta tak jenom ze sluchátka. Sám nevidíte obraz vlastně ani toho, ani moderátora nevidíte obraz. Online přenos, on to viděl na televizi. No já nevím, odkud to bylo, ale protože vy máte za sebou pozadí, který vám tam promítají, to nevíte, odkud to bylo, já nevím, já jsem to neviděl. Takže chci jenom říct, že nejlepší varianta na sebevědomé vystoupení i pro mě, a už jsem to diskutoval s mnoha jinýma, to jako zkušenýma lidma, to se shodujeme všichni, je být přímo ve studiu. Nejhorší varianta je, takhle, nejhorší vůbec je pouze po telefonu dokonce. I bez té kamery, která je proti, kde aspoň stojí ten kameraman a zvukař, aspoň se člověk o něco pohledem opírá. A nejhorší je, kdyby se člověk debaty v událostech komentářích měl účastnit, což oni naštěstí nedělají až tak, jako dokonce úplně bez kamery, pouze po telefonu, zatímco ostatní hosté jsou ve studiu. Tak to je totální znevýhodnění teda toho, co je. To je totálně, že vy nemůžete tomu člověku ani vlastně v podstatě skočit do řeči už. Vy nemůžete ani reagovat, jo. To je takový oslabení pozice, že v podstatě já třeba kdybych byl do takové debaty pozván, já ji asi odmítnu. Kdyby to bylo pouze po telefonu, zatímco ostatní hosté jsou jako ve studiu. Druhý nejhorší pocitově, a říkám, to mi opravdu věřte, protože je málo zkušenějších televizních lidí, jako se lidi debat než já, je nás tady třeba jen 10 takových Zeman, že jo, Klaus a další, kteří opravdu jako mají tisíce vystoupení v horizontu 20 let a přímý přenos je tisíce samozřejmě. A opravdu tou variantou je nebýt ve studiu a být prostě někde mimo a nebýt účasten té atmosféry. Takže to jenom jako říkám na okraji, ale to je ta pointa. Já jsem to řekl jasně. S Pavlem Milínkem jsme to rozebrali. On uznal to, že tu debatu podle mých informací, že nebyla ideální. Já už se to nepamatuju, že už to měsíc a půl zpátky. Já to řeknu na rovinu, byla strašná. Takže já jsem na to dostal negativní reakce, zprostředkovaně od našich lidí, od našeho PR oddělení. Tu informaci jsem dostal, já jsem z toho samozřejmě byl nešťastný. Radim Fiala si s Pavlem promluvil, dostal jsem informaci od Radima Fialu, že prostě Pavel tu diskusi nezvládl, že se nechal natlačit prostě tou agresivitou Bartoška do vyjádření, který vůbec s nima nesouhlasí, prostě se nechal natlačit tou agresivitou, ukázala se prostě neskušenost v tomhletom prostředí. Já jsem sám do té debaty pozvaný nebyl, takže kdybych tam byl pozvaný já, tak se s panem Bartoškem vypořádám. To je mi jasný. Okamžitě a samozřejmě ten Bartošek využil toho, jako je to prostě ve sportovním utkání, prostě to, že kde někdo ze soupeřů používá neférový fauly, tak prostě využil to, že tam měl méně mediálně zkušeného člověka a tu agresivitu prostě vystupňoval. To, kdybych tam byl já, tak samozřejmě by to bylo úplně něco jiného, protože já bych mu tam znova zopakoval Bartoškovi to s tím sudetoněmeckým landsmanšaftem no a další věci. A třeba taky padáky za pana Kalouska a tak dále, když byl v KDU ČSL a byl náměstkem ministra obrany. No a samozřejmě spoustu a spoustu dalších věcí. Spoustu a já bych ho, tak by to hlavně na mě nedovolil ten Bartošek, jo, protože by věděl, co by následovalo, že jo. Jo, takže by se to obrátilo úplně negativně proti. Ale tady vidíte, když se postaví prostě mediálně pro celý Bartošek a postaví se proti slušnému člověku, který prostě mediálně neskušenej. Já třeba můžu říct, že
jako za sebe, abych jako řekl, já ho musím normálně, já ho jako omlouvám v tomto případě, protože já vím, že on to nemyslí, tenhle ten názor. Jo, on prostě byl z toho sám nešťastný, já to vím. Jo, a já musím říct, že jako na druhou stranu prostě jít proti Bartoškovi, který je opravdu, bych řekl, tady bych musel použít slušného slova, protože to není normální, že jo, že co z nás dělal, jak prostě SPD poplivává, kde může, ano, prostě a takhle. Konkrétně on. On není normální vůbec ten člověk, jo. Jo, jako má podle mě nějakou prostě psychickou poruchu, prostě to je tak člověk, který ho srší nenávist a zášť, že dokonce i poslankyně hnutí ANO, mi asi půl roku po vstupu do sněmovny, to znamená rok a půl zpátky, mi normálně řekla, já znám jméno té poslankyně hnutí ANO, ale myslím, že ho tady nemusím říkat, tak je to prostě nová poslankyně, to byla, tak řekla, já jsem toho pána neznala, mě úplně naskakuje husí kůže a ptala jsem se i kolegyně a nám ženským úplně naskakuje husí kůže, když ten Bartošek mluví. Jo, že jim to hrozně nepříjemný, jak on mluví jak Hitler úplně. Jo, jo, on mluví úplně jak Hitler, takovej ten úplně ještě mu dá knírek, to je úplně šílený, jo. Jako, a on je takový v osobním teda jednání, jo. A dokonce i zaměstnanci sněmovny mi říkali opakovaně, opět známých jména těch zaměstnanců, že ten Bartošek, když byl místopředsedou sněmovny minulým volebním období za KDU-ČSL, tak když chodil vždycky po chodbách, že se ho všichni strašně báli, že všichni zaměstnanci ve sněmovně říkali, že takhle negativní energie, že není tam z žádného poslanců. A jako když je ten Bartošek vždycky, že z něho měli hrozný vítr všichni, jak on vždycky byl na všechny strašně nepříjemný a prostě strašný. Jo. Takže já jsem jenom chtěl říct, že Pavel si to vyhodnotil, to, že jo, jako Pavel je z toho, sám z toho byl nešťastný, protože se to prostě nepovedlo. My jsme říkali, že prostě nechodí do výstupu, kde prostě to není jeho téma. A hlavně proti soupeřům, který jsou prostě nastartovaný, tak tam musíme poslat někoho zkušenějšího. Tak. Jo, jako jo, a nebylo by problém. To, že jo. Tam se tě jinak. Každá politická strana, bavil jsem se ze zástupci ANO, popravdě řečeno v minulém volebním období, protože teďka v tomto volebním období jsem poslal. Já jsem to teda nevěděl o tomhle pozvání, jo, takže to je ještě jiná věc. Já taky, protože mi taky neříkají všechno. O jakém pozvání? Že bylo pozvání do toho událost komentářů, já jsem o tom ani nejsem informoval. No oni tam říkali. Že ty pozvání jsou skoro každý den někam, že jo, některého našich poslanců, tak já o tom bohužel nejsem informovaný, ale Ten redaktor, nevím, kdo to byl, tak ten říkal, že zvali Radka Kotena, ten, že nepřišel, že nemohl. On nemohl, no. Takže já jsem z toho, takže vybrali dalšího člena, nebo bezpečnostního výboru, pana Jelínka. Aspoň tak jsem tomu rozuměl, možná jsem tomu zrovna špatně. Nevím. Je to jedno. V podstatě zeptám se tě jinak. Každá politická strana, a je to vidět i v televizi a vůbec všude ve výstupech, má vytipované lidi, kteří jsou mediálně zkušení, odšískaní a ti mají právo vystupovat na veřejnosti právě, aby se nestalo něco takového. SPD to nemá? Toto? No tak tohle to je trošku jinak. Jako jo. My jsme demokratická strana a naši poslanci ať si vystupují jako kde chtějí v rámci programu a taky vystupují ve svých regionech, jako vystupují na školách. To ano, já myslím do v rámci veřejných mediálních prostředků. Takže v té televizi my samozřejmě v rámci SPD máme určité poslance, kteří víme, že jsou schopni se vyjádřit absolutně ke všemu a velice razantně a tvrdě, a to nemluvím jenom o názvu, zradíme mi to třeba Honza Hrnčíř a další. Ale jako nejenom to, já jsem, prosím, že ti skočím řečit. To třeba Jirka Kobza a další, že jo. Ale já jsem viděl debatu s paní mladou, velmi mladou poslankyní Hyťhovou. Ano, omlouvám se, ona se vždycky rozčiluje. Hyťhová. Hyťhová. Ona se vždycky rozčiluje, že písmenuje Hyťhová a ne Hyťhová. Ne, tak se rozčiluje jako v úřovkách. Já jsem ji sledovala, ona je uštěká. To byla správná ženská, poslankyně Maříková. No. Skvělý. Ne, jako my máme tyhle ty lidi, ne, že ne. Ale já musím říct, že právě já už jsem zadal taky pokyny, abych to teda, už jsme udělali nějaký závěr, že my máme jako ve světě disponovaný lidi. Teď Pavel Línek učil na vysoké škole, přednášel. Jako on přeci hovoří před auditoriem normálně. Teď on učili na vysoké škole. Jako jo, to není jako to, že nějaký člověk, který by byl ten člověk, který mu je kolem 60, 55, učili na vysoké škole a prostě nemá problémy hovořit. To je velice vzdělaný člověk a tohle. Tady ale to tak nevypadá. Ale jako znovu, no tak
Tak se k tomu mám, Vladimíre, znova vracet? Co ne, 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 jenom no, vysvětlil. No taky už proč? Jsem to říkal třikrát, tak jestli první hodinu věnujeme tomuhle tomu, tak jsem mohl přijet o 30 minut později a jako ušetřil bych si čas. Jako jo, ale, protože ale. Ne. To lidi totiž za nejvíc zajímá. No já to vím, ale já už jsem to vysvětlil stokrát. Jo, to no, znamená, to zase, jestli mi tady řekneš ještě po třetí zase, že na to nevypadal, ty to řešíme od začátku, že na to nevypadal a já to prostě říkám, to, že, jako, že to tam spackal, jako jo, protože byl natlačený. No a ty mi znova řekneš po 30 minut, nezlob se na mě, kamaráde, mi znova řekneš, že nevypadal, my to tady řešíme celou dobu, že na to nevypadal. Už se tě nezeptám. Takže to teďka nevím, co mám teda, jestli mám to mám argumentovat tu půl hodinu znovu teda, jo, to znamená, já jsem zadal i samozřejmě poky naší tiskový mluvčí, tož vedoucí naší PR oddělení paní Zeťové, aby prostě tohleto vyhodnocovali, protože já opravdu nemůžu všechno kontrolovat, protože ty agendy je hodně, tak aby to prostě líp vyhodnocovala, protože když vidí, že je tam prostě agresivní Bartoše, který ještě tam lhal, jako, já jsem viděl tu svodku, já jsem neviděl ten pořad, já jsem byl od radního a viděl jsem tu svodku toho. Jako, jo, to znamená, jako by ten monitoring, aby to tam neznělo jako estebácky, jo, jako dostal monitoring, že jo, samozřejmě, který si každá strana platí a jsou tam výcuci, co, jaký byly výstupy za předešlý den, kde se mluvilo o SPD nebo kde vystupoval nějaký náš poslanec, tak prostě bylo jasný a já jsem jim to vytknul, že když ví, že je tam prostě agresivní a prolhaný Bartošek, který je podpásovej, ta přeci tam nemůže poslat, bohužel, našeho slušného, ovšem mediálně neostříleného poslance, že to byla prostě chyba, si mi to prostě vytknul. Jako já jsem to, a k tomu jsem se chtěl konečně dostat, k tomuhle tomu. To znamená, já jsem mi to vytknul, protože pak se tam Pavel prostě zamotá, pak se lidi rozčilujou i na SPD, i na ní. Přitom to je prostě skvělý slušný člověk, který je prostě úplně skalní a má to prostě, je i dlouholetý prostě to, že jo, se prostě angažuje aktivně prostě pro naši věc, ještě před vznikem SPD, jako s těma konzervativníma názorama se dlouhodobě profiluje v Olomouckém kraji, takže není ani žádná rychlokvaška. No a prostě pod tím, protože tam měl takovýho člověka. Já vám dám ještě jeden příklad, jo. Abych to trošku dokreslil, jo. Protože já myslím, že je zbytečný prostě tady dál se rozčilovat na Pavla. Já třeba jsem poznal, že přes veškeré své zkušenosti, já si třeba před jakýmkoliv mediálním výstupem, a ty mi sám dáš za pravdu, že jste mi tady často nabízeli skleničku vína, třeba jako na příjemný večer. A já vždycky to odmítnu. Ano, až jo, pak. Až potom si třeba dám skleničku s vám. Proč? Protože já přesto, že jsem byl mnoha tisícekrát prostě v přímých přenosech, jo, a třeba 10 000krát v televizi, třeba těch 20 let dohromady, tak já vím, že mě stačí si dát dva loky piva. A to byste byli překvapení, protože třeba normálně, při normální práci, když si dám při obědě malý pivo, a třeba když něco masnějšího, jo, a nemám zrovna v ten den úplně jednání třeba, tak si třeba, když nějaký masný jídlo, tak si třeba loknu malý piva a jdu, tak to nic neznamená, jo? A vůbec si necítím, je to prostě v pohodě, jo? Ale když prostě u televizního výstupu nějakým způsobem to mé tělo to bere jinak a mně stačí i dva loky piva a strašně mi klesne pozornost, jo? A možná na to vzpomínáte, stalo se mi to letos na jaře a hned to ti sluníčkáři zneužili a rozšířili to. Jak jsem právě třeba v událostech komentářích místo ČSSD řekl SPD, jsem se přeřekl. Bylo to něco, že jsem řekl, že ČSSD, že je rozhádaná strana. Jo, ty si na to určitě matně pamatuješ, řešili jsme to i tady. A já jsem řekl, že SPD a ten železný ten moderátor mě hned opravil, myslel jste ČSSD, že jo? Já jsem říkal, omlouvám se, ano, myslel jsem ČSSD. A oni okamžitě vystřihli tenhle ten úsek a hned to začali po internetu šířit ti Piráti a další. A bylo to pouze tím, že já jsem předtím byl na pracovní večeři s Mirkem Soukupem, jako jo. A přestože jsem věděl, že do událostí komentářů, tak jsem si tam dal, prostě snad dva loky jsem si dal. Jo, ale jak mám asi ty po tatínkovi ty japonský geny, tak to na mě v některých situacích i malinký množství alkoholu působí jinak. A způsobilo to prostě velmi ostudnou nepozornost, kde mě tam v tu danou chvíli polilo úplně horko, protože jsem věděl, že jsem profesionál, že jo, tak jsem věděl, je to špatně a věděl jsem, proč to je špatně. Jo, že přeci jenom zase na tom pracovním jednání on je dobrý si třeba malou skleničku dát, že se trošku uvolní ta atmosféra, to, můžete líp projednat si ty věci, jo, a můžete se líp jako pobavit, takže to není od věci, já si na žádnou asketu nehraju, jo, na druhé straně nejsem samozřejmě žádný opilec, jo, ale prostě, takže těžko říct, co zatím mohlo být, proč to tady vykládám, takže skutečně jako přestaňme to brát, nebo už se k tomu nevracejme, že by to bylo nějaký zlý vystoupení, jako, že by to myslel zlé, ne, takhle, zlý to bylo finálně, jakoby, že to bylo chybný, ale mohla za tam být nějaká neskušenost třeba určitá, i třeba nějaký další věci, třeba
Já třeba vám řeknu, já jsem se včera strašně nachladil, protože já jsem včera byl pracovně mimo Prahu, přespával jsem na hotelu a v tom hotelu bohužel byla klimatizace, která nešla regulovat teplotu. Aha. Takže to foukalo studený. Já jsem celou noc, jsem v podstatě nespal tuhle tu noc. Bolela mě hlava, ale prostě vzal jsem si práše na spaní. A teď ještě před vysíláním, že jsem zkušený, tak jsem přišel na hodinu domů lehnout. Od 6 do 7. Proto se omlouvám za ten pozdní trošku příjezd, protože mě nebylo vůbec dobře. Ale zase, bylo to z toho důvodu, že já přesně vím, co moje tělo potřebuje pro dvouhodinové vystoupení, aby posluchači měli dobrý pocit, aby to mělo drive, když trošku to poodhalím, aby to moje vystoupení, to, co říkám, mělo energii a tak na branku. Jo? Neskušený člověk by šel na večeři, jako, nebo si někam sednout a pak se měl přímo. Jo, a já vím, že v těchto chvílích si musím na chvilku jít lehnout, kdy mám zdravotní dispozici a ještě se osprchovat předtím, jo, trošku chladnější vodou. Já mám na to úplně takovýhle rituál. To samý vím, dělám před událostma a komentářema. Jo, když mám událost komentáře, já si potřebuji třeba 20 minut lehnout, i když je mi dobře, a v leže si projedu přípravu. To, že jo, s takovým tím označovačem. Prostě je to v leže, jo, jasně, jo, jasně. Jo, prostě musím si jako, aby se mi asi srovnala trošku ta krev, aby se prostě, já nevím, aby se to tělo malinko odpočilo a předtím se vždycky osprchu ještě a pak jdu do událostí komentářů. A když to neudělám, tak naopak jsem, přitom je to otázka prostě pár minut, jo, já vám trošku podhaluju takový know-how, třeba protože já už jak jsem tam dlouho, tak mám u různých i typů výstupů, už vím, jak se připravit tak, aby to vystoupení vždycky bylo prostě energický a takový prostě pozitivně ladění, aby mě nikdo nemohl právě dostat, jo, i kdyby nám někdo tam útočil. A dokážu si představit, že právě bohužel, jako je to naše chyba samozřejmě, jako jo, už jsem taky zadal pokyny, protože to zbytečně poškodilo myšlenku SPD, přestože to ten Pavel vůbec takhle nemyslel. Tak prostě se nechal natlačit, tak prostě já už jsem dal pokyny, aby se hodnotili i ti soupeři, nejenom téma. Přitom to vždycky dělali. Jo, teď se prostě jsem na to nedohlítá, nebo prostě si tam něco rozhodli bez země, nebo nevím, jestli jsem nebyl zrovna dostupný na telefonu, že jsem měl jednání a prostě to nebylo konzultovaný, tak já se vždycky ptám, kdo je tím protivníkem. I u mých výstupů u Radima Fialy jsou prostě vycepovaný naši lidi, že hned je dotaz i na Českou TV na další, a kdo je taky protivníkem, že podle toho přeci se připraví člověk, že jo. Jo, ne, že bych se zrovna konkrétně na pana Bartoška musel připravovat, ale na pana Bartoška se připravovat na šestý nemusím, protože ten plácá vždycky úplně nesmysl, je to jenom agresivita. Ale když mám proti sobě třeba ministrini, jo, byť je to třeba ministrině za ČSSD, když se vrátila na Barandově, proti mi byla Maláčová, no tak samozřejmě tam je potřeba, abych to věděl, jako, protože ona v podstatě, protože na tom ministerstvu předtím pracovala, tak ona může vytahovat nějaký čas své výmysly a člověk nemůže reagovat, protože vlastně neví, jestli to tak je nebo není. Jo. Jo, takže je velice důležitý jako vždycky vědět, kdo je tím soupeřem a podle toho reagovat. A to jsou bohužel jako mě to mrzí, takže já se samozřejmě omlouvám za to vystoupení, jo, jako mě to mrzí, protože ale už tu chybu neuděláme a už jsem dal samozřejmě pokyny tak, aby k těmhle těm věcem nedocházelo. Tak, konec, no. Vyřízeno. No. Ano, nezlob se, ale on nemusel tomu celý hovořit, protože to bylo, já jsem nevěděl, co odpovědět. Já Pavla znám tak dlouho, to je prostě, já jsem říkal jednu skalní věc, úplně náš člověk. Tak to je 100% spolech i ve straně přitom. 100%. Jasně. No. Zeptám se na něco příjemnějšího. Jak je SPD spokojeno s dosavadním vystupováním zástupců v Evropském parlamentu? No tak teďka byla pauza. Takže v podstatě oni se účastnili na, řekl bych, schůzích Evropského parlamentu dvakrát, že jo, jestli si pamatuju, jo. To znamená, bylo to prostě na příští týden jedou. Ano, teďka jedou, ale v podstatě to bylo pouze dvakrát, jo. Jo, bylo to, tuším, jestli pamatuju dobře, tak to bylo na v úvodu v červenci, první a tuším ještě druhý týden v červenci to bylo. Ano. No tak a to samozřejmě jsme vrcholně spokojeni, jako musím říct, jo, s oběma, protože já myslím, že i voliči SPD, i dokonce naši nevoliči SPD, tak si myslím, že naši dva europoslanci byli v podstatě nejviditelnějšími, kteří tam byli, protože i předtím, než se vůbec zahájila jakákoliv práce a teprve se rozhodlo o výborech, tak dali jasně najevo oba dva prostě naše politická stanoviska. To, že za prvé to bylo okamžik, kdy se v podstatě hlasovalo o předsedkyni Evropské komise, tože paní Lejenové, která je v podstatě blízkou spolupracovnící Angely Merkelové. A podívejte se, jak se zachoval Andrej Babiš a další. Podpořili spolupracovníci Merkelové Lejenovou. Ona byla zvolena o 9 hlasů, tuším. Ano, o 9 hlasů. 19 poslanců České republiky pomohlo zvolit. No ne, 19 jich celkem. Takže 11. 21 jich je. Jo, nebo 21, ale 19, myslím, 11.
11 hlasovalo. Já myslím, že pro ní nehlasovali my jako SPD, ODSka pro ní nehlasovali, jo, myslím. Máš pravdu, ano, jo, ODSka taky ne. Jo, takže to nemůže být jako 19-22, jo. No ne, jo, ale i hlasy těch poslanců našich, určitě jich bylo 11. 11 jich bylo, a bylo to díky našim právě hlasům, tak, nebo kvůli, když to zjednouší. Kdyby těch 11 hlasů nebylo, tak ona nebyla... Tak ona nebyla europoslankyní, předsedkyně Evropské komise. A co by bylo jiného potom, co by následovalo? No museli, takhle, Evropský parlament to dělá, takže se hlasuje dokola, pochopitelně. Dokola, oni postupně uplatí ty frakce něčím, nějakýma funkcema a uplatí jednotlivý poslance třeba případkovýma funkcema, až to klapne. Ale platí, že byla ta, že vlastně ta Uršula Lejenová byla zvolena nejmenším počtem hlasů vůbec v historii. Od vzniku vůbec jako Evropské komise. To znamená, a v podstatě kvůli hlasům hnutí ANO a samozřejmě sluníčkářských TOP 09, STAN a Pirátů, Tak samozřejmě, ona byla zvolena. Takže, no tak jako Andrej Babiš samozřejmě ukázal svoji pravou tvář, protože on samozřejmě potřebuje se zavděčit Evropské unii, aby po něm nešli, anebo aby to aspoň oddálil ty svoje problémy. Ale to, co jsem chtěl říct, tak Ivan David a generál Baško, jak víte, tam Ivan Blaško vlastně v zastoupení SPD zdvihnul vlastně transparent. Ano. Transparent právě s nesouhlasem jednání dosavadní Evropské komise, aby s tím, že apeloval, aby se dodržovala svoboda a demokracie, což ostatně je vlastně název naší strany, že jo. A ovšem tomu ještě předcházelo jiná schůze Evropského parlamentu, to byla ta úplně první, kdy tam hrála samozvaná evropská hymna, Beethovenova Óda na radost. No to by mě zajímalo, jestli Beethoven kdyby žil, jestli by s tím vůbec souhlasil. A oni se při tom zvuku těch mi se nepostavili. Ostatně, zase jsme viděli záběry. No, ostatně europoslanci Nigela Faráže, kterých je tam 30, ty se dokonce otočili zády. A já myslím, že to udělali správně a já jsem rád, že prostě jak pan doktor David, tak pan inženýr generál Blaško, že opravdu přesně drží tu linii SPD, kdy my se nebojíme. My nejsme při pokakaní, bych řekl, prostě jakýmikoliv legálními a demokratickými a ústavními prostředky, to chci zdůraznit, my nejsme anarchisti na rozdíl od Pirátů, tak jo, nebo na rozdíl od tady té organizace Miliony chvílek pro demokracii, které tady trhají ústavu prostě, no to je úplně otřesná jejich představa demokracie, ale ono to vlastně koresponduje s tím jejich jednání, že jo, neuznávat výsledky voleb, vše to pošlo, to jsou vlastně v podstatě, znova jsou to ti, je to ten demokratický blok a Piráti prostě, všechnu historii zašlapat naší a všechny dosavadní konzervativní hodnoty poplivat, že jo, a ještě zároveň pomluvit ty, kteří je hájí, ale ještě k těm dvou, to znamená, a přeci ale Evropská unie není přeci stát. No tak proč by měli naši europoslanci stávat při hymně neexistující hymně. A navíc my jsme jako Česká republika občani. Já nejsem občan Evropské unie, nebo máte někdo pas Evropské unie, co to je za nesmysly. Dokonce Evropská unie nemá ani žádné diplomatické pasy, jak jsem se dozvěděl. Jako, takže europoslanci čeští, řekně i ti jiní, nemají vlastně jakoby pas Evropské unie, tak ten ani neexistuje. Jako jo, to znamená... Samozřejmě ty sluníčkářský média, aktivisti, ty nás okamžitě pomluvili za to, že naši europoslanci nevstali. Oni to se mnou konzultovali, jako předtím, jako den předtím. Jako jo, takže i ten transparent se mnou konzultovali, jako generál Blaško, takže jako já ho musím vysoce pochválit. Teda i pan doktor David konzultuje, prostě poradí se, co jak se mnou telefonicky. Myslím, že to funguje dobře a opravdu jsem moc rád, že máme dva takový prostě dospělý chlapy, který to mají v hlavě srovnaný. Vlastence. A který prostě ví, že to už jako zkušeně od prvního dne se nemuseli rozkoukávat. No, to je jako, ale jako důležitý moment, protože já, když jsem třeba poprvé přišel do Senátu, tak mě trvalo třeba opravdu 3 měsíce se rozkoukat, co a jak vlastně, jako abych se zorientoval v tom prostředí. A podívejte se, oni od prvního dne okamžitě jedou, jo, a okamžitě... Oni mají praxi. No, a teďka teda mimochodem, vydám, teda já už mám 14 dní ten článek, jo, ale jsem to časoval, tuším v sobotu v 8 ráno na mém Facebooku vyjde výborný článek Ivana Davida. Výborný článek, jako velice dlouhej, ne dlouhý, ale jako je delší, kde právě, protože on je po druhé v historii vůbec Evropského parlamentu, má Česká republika zastoupení v jednom z nejvlivnějších nebo v nejvlivnějším vůbec výboru v Evropském parlamentu a je to zemědělský výbor, Agri.
Pan doktor, přestože je to lékař, tak o to velice usiloval. Jako jo, protože v podstatě téměř polovina všech peněz, které jsou v Evropské unii, se rozdělují na zemědělství. A dějou se tam opravdu šílené věci. A prostě nemáme nikoho. A bylo to obrovský boj. Byla to právě jedna z podmínek, taková fúzovka, nechci říct vyděračská, ale příjemně, protože my jsme v naší frakci všichni přátelé. Ale opravdu jsem na tom stál, protože pan doktor o tom měl zájem. Já jsem to velice uvítal, abychom měli v tom výboru Agri svého zástupce. Pan generál Blaško chtěl samozřejmě obranu, bezpečnost, výbor, takže a já jsem říkal, helejte, jsem to říkal Marin, jsem to říkal všem, prostě my potřebujeme pro ty dva, aby byli spokojení, my chceme prostě tyhle ty výbory a chceme ten Agri. A dosáhli se toho? Dosáhli, tam je ale strašná tlačenka, ano, dosáhli jsme toho, ale hlavně u toho zemědělského je neskutečná tlačenka, protože je omezený počet lidí, všichni z těch západních zemí, ty europoslanci, chtějí mít tam člena, protože mají pak informace. A můžou tam lobovat. Ano, přesně, takže oni nám vůbec původně se nepočítalo, že někdo bude v zemědělském výboru vůbec jako, že by to dali nám jako to místo. Vaší frakci teda? Nebo přímo ne, vám? Ne, tak frakce by tam byla, ale že jako my jako menší stát a ještě jako tohleto, z východní země, Fulzovka, ale to jsou v frakci mu nehodnotí, ale jako ten menší stát, protože to je opravdu souboj jako těch velkých. To je prostě jeden z výborů, kde se absolutně. Říká se, že to dokonce tam nejvlivnější výbor vůbec ten zemědělský, protože 40% peněz tuším rozpočet Evropské unie jde prostě na zemědělství, takže tam se to všechno peče. Takže Ivan David tam je, musel jsem na tom hodně pracovat teda, jako opravdu jsem to připomínal pořád dokola, byl jsem několikrát v Bruselu kvůli tomu, abych loboval za naše dva společně, jo, a myslím, že to povedlo, takže mají opravdu vytvořený prostředí pro svoji práci. I ty komise, ve kterých chtěli být, tuším, že se jako povedly, teď to zrovna nemám u sebe. A musím říct, že teda opravdu Ivan David taky začal okamžitě pracovat, takže připravil výborný článek, takže se na to určitě podívejte u mě. A jsou tam opravdu převratné novinky, respektive opravdu, kde on odhalil vlastně fungování, co týče potravin, vlastně v čem spočívá vlastně i ten zakopaný pes, proč to vlastně je, co týče i ty dvojí kvality potravin a všech dalších věcí. A odkud to vlastně začíná, odkud to vlastně jde, všechno tyhle ty věci. Já už si teďka to přesně pamatuju, že už jsem tam připravovali, jsme to přes 14 dny, ale myslím, že na sobotu ráno. Takže opravdu jsem spokojený s naší prací, s naší europoslancům, protože oni v podstatě tam byli jenom pár dní zatím, že ono začíná, až teď to bude začínat, od září ta práce. Pan doktor David je sice lékař, ale o přestávce ti dám ochutnat dýňový kompot, který sám vyrábí. No, protože on je zahrádkář a pěstitel, koníčka. No, takže jsem, děkuji, určitě rád ochutnám, takže každopádně já jsem chtěl ještě posluchačům Svobodného rádia ještě jednou poděkovat, protože vím, že prostě většina z vás prostě podporovala kandidátku SPD do Europarlamentu, ať to byl Ivan David nebo pan doktor Blaško, nebo jste tam hodili tu kandidátku jako takovou, že jo. Takže prostě opravdu jako mě to, jako musím říct, že se oba dva pánové teda vůbec jako nerozkoukávali se dlouho a jdou do toho a já to srovnání prostě mám, protože sám jsem se, i ve sněmovně jsem se musel rozkoukávat, když víte, já jsem se tam musel rozkoukávat v podstatě 2 roky, že jo, jako samozřejmě bylo to na úrovni to, prostě toho, že já vedu celou stranu a víte, jak tenkrát s Úsvitem, jak nám prostě po půl roce, po roce klesly preference. A no to je bylo s tím, že bychom měli špatný program. A já jsem prostě nevěděl, jak to v té sněmovní vřavě, i proti těm médiím, proti těm politickým soupeřům, jak vlastně ty témata uchopit, aby to bylo prostě, a jak to všechno navrhovat vlastně na tohleto. Já prostě to byla úplně něco novýho, co jsem neznal. Přitom známej jsem byl, všechno. Člověk by řekl, že to bude v pohodě. A my protože nejsme strany jako ANO, který tam prostě ryba vyštrhl do sněmovny prostě s obrovským týmem lidí, prostě, který se platil, že jo, a všechno mu připravil na klíč, tak my jsme to dělali malý, musel jsem se rozkoukávat, my jsme ty zdroje neměli. Takže prostě oba dva pánové mě velmi, teda musím říct, pozitivně překvapili a jen tak dál. Poslední otázka, protože máme přestávku až pozdějším začátku. To mimochodem, já nevím, jestli se k tomu dostaneme, ale je mě teďka hodně tíží ta Itálie a Matteo Salvini, že jo? Já nevím, jestli máte ty informace. Máme ty informace. To teda je opravdu boj už na život a na půl. Já jsem měl teda původně otázku na to, co říkáš na Andreje Babiše, že se zdráhá dát ten strategický plán od roku 2019 do roku 2030. Který tvrdí, že má vypracovaný. No prosím vás, tak tohle to je opravdu. Kvůli tomu ho dávají Piráti zase k soudu. Prosím vás,
jako od Pirátů je to opravdu, to je prostě jako, od Pirátů je to už jako trošku, myslím, zoufalost a je to takový styl, který má prostě, je to zbytečný styl úplně, jo. Proč? Ale pravda je v tom, protože já jsem u té interpelace a u té diskuze ve sněmovně, já jsem tu dobu zrovna řídil schůzi, nevím, jestli to bylo v květnu nebo v dubnu, takže já přesně jsem to všechno viděl. Kdy Andrej Babiš byl tázán, jako nejenom Piráty, ale i dalšími, včetně i my jsme se tázali, všichni jsme se tázali v podstatě různými formami, že on přeci představil plán strategických investicí. Ano. A holedbal se před volbami, že má ten plán a prostě a sliboval hory doly. A sliboval, kolik je tam projektů. A už tenkrát nám připadlo všem divný ve sněmovně. Přesně, a všem ve sněmovně nám připadlo divný. To už jsme tam diskutovali, to jsme byli i my, jsme to tam diskutovali. Všem jsme řekli, počkej, jak on může mít zpracovaných, já nevím, 1700 projektů? Jako jak? Když říkal, že se sbíral po svých výjezdech někde s ministrama. Protože mít zpracovaný projekt, aby to měl hlavu a patu, aby byla udržitelnost, aby opravdu bylo potvrzený, že je to potřeba vůbec. Jo. Tak to i kdyby měl zpracovat 50, tak je to na dva roky třeba. No. Jako v těch miliardách, co on prostě hovoří, to jsou všechno velké věci. 2,7 bilionu. Přesně, takže všichni jsme se nad tím zarazili a žádali jsme ho ve sněmovně. A on na to ale odpovídal tam tý sněmovně. Já jsem to byl, já jsem zrovna řídil schůzi. A on, jsme ho žádali, i další poslanci, prosím vás, tak nám to předložte, ukažte nám to. Že všem připadalo divný, že to přeci není možný, že má zpracováno 1700, teď si podívejte, jak dlouho trvá zpracovat prostě projekt na všechno možný, že to minimálně řád několika měsíců je to. A ne 1700, to ani současná státní správa by nemohla za tak krátkou dobu zpracovat. A hlavně vyhodnotit, že je to potřeba, jo, a že je to vůbec udržitelný a že je to vůbec skutečně potřebný, jo, jako, a tu provázanost prostě a tak dále ekonomickou. To znamená, a on řekl, že to má, ale že to neukáže. Takže to si naběhl, protože já myslím, že Andrej Babiš prostě v tu danou chvíli lhal. Jo, možná už teďka nechal dopracovat, protože už uběhlo půl roku zase. Mm-hmm, jo, ale prostě to je prostě marketingová lež to byla, to je myslím, že úplně každému jasný. A nebo každý ten projekt musel být opravdu na 10 řádků, ale pak to není přeci projekt, pak to není projekt, to je prostě jedna paní povídala a je to prostě v podstatě jenom nějaký volební program, že jo? Který on ale stejně neplní, protože si vzpomeňte, když třeba zrovna se zastavím u jednoho z těch jeho projektů, jak nám před dvouma rokama v předvolební kampani byly obrovský billboardy, že postaví rychlodráhu Praha-Brno. Vzpomínáte si? No, jistě. A kde je ta rychlodráha? Ale nejde. Kde je? A jako koplo se, nebo dokonce začalo se na tom aspoň formálně pracovat? Projektovat? No samozřejmě, že ne. Jenom to byla zase velká lež. Vzpomeňte, jak byly obrovský billboardy. Byly rychlodráha Praha-Brno. Nic. Jenom lež, jo? Peněz je dost, nebudu zvyšovat daně. No, a už to jedno za druhým, no už zvýšili teďka spotřební daně, že jo? Spotřební daně zvýšili, Andrej Babiš, že jo, už začíná vláda, já se ta opravdu divím se komunistům, ČSSD ani ne, protože ty jsou jenom u koryta, tak chtějí se udržet, že oni normálně otevře navrhují zvýšení věku odchodu do důchodu. To je teda absolutně nepřijatelný. Já vám slibuju, vážení posluchači, že SPD udělá všechno pro to, abychom tomu zabránili. Bohužel jsme v opozici, takže já se modlím, aby ČSSD znova se rozhádalo, což oni se znova rozhádají podle mě, aby vznikla paradoxně znovu vládní krize, aby už konečně odešlo to ČSSD. Tím pádem by to záviselo na nás a museli mluvit s námi a my tomu zabráníme. My zabráníme tomu, aby se zvyšoval věk odchodu do důchodu. Kde to jsme? Tady se nakupujou bojový vrtulníky za 14 miliard. Jako který jsou prostě tou specifikací jasně určený pro expanzivní mise. Jako pro expanzivní, nikoliv pro obranu České republiky. Ano, přesně tak. 14 miliard, úplně nepotřeb. Přitom Poláci a Maďaři, jak víte, tak přistoupili k rekonstrukci, tož k renovaci těch sovětských vrtulníků MIL, že jo, jako jo, nebo MI prostě, jo. Jo, a to znamená Slováci, pardon, Poláci, Maďaři to udělali. Takže ani ty argumenty, že je to něco zastaralého, něco, no tak Poláci a Maďaři, kdyby to udělali jedna z těch zemí, přestože ji nepovažují za žádný hlupáky, tak možná ještě by člověk zamyslel, udělali to dvě, jo, a Maďarsko a Polsko nejsou žádný amatérský země, to jsou v podstatě země, které jsou kvalitní, stejně jako jakákoliv jiná země, že jo, s demokratickým vládama, ještě navíc vlasteneckýma vládama, že jo, a v tom je ten zakopaný pes. A teď si vemte, jak nás draho přišla ta fotka Andreje Babiše s Donaldem Trumpem v Bílém domě. A vzpomeňte, že já jsem tenkrát napsal na Facebook, ta fotka nás přijde draho, uvidíte, protože já jsem měl ty interní informace, že on tu audienci u toho Trumpa dostal právě za to, že se budou kupovat že se bude kupovat ta americká výzbroj. Takže ten Andrej Babiš, ten opravdu bezskrupulózně je schopný udělat cokoliv pro svoji slávu a historii.
A nás na 14,5 miliardy nás přišla ta fotka Andreje Babiše byli že si odškrtl, že se jednou v životě na 30 minut, nebo na kolik to bylo, myslím, na 30 minut si podal ruku s Donaldem Trumpem a má s manželkou fotku s Donaldem Trumpem. To je ostuda. Jako jo, a jestli to opravdu nevidí ty lidi, to za na jednu stranu. My SPD říkáme, jako nekupujme tyhle ty drahý vrtulníky a to ještě se kupujou ty obrněnci teďka, že jo? BVP no, jasně. A 1200 osobních aut na náhradu vlastně, úvazu. Jasně, a teď se ještě kupuje zahraniční bojová vozidla pěchoty za 50 miliard korun. Za 50 miliard, vážení přátelé, se kupuje, jo? To znamená, a teďka Andrej Babiš zároveň říká, zvyšuje daně. Už teďka zvýšili, že spotřební daně. Zvýšili například i poplatek za vklad z tisícovky na 2000. Jako, vy to nevidí to ty lidi. A teď mluví o zvýšení věku odchodu do důchodu. Ale vážní přátelé, to je průšvih. Protože hnutí ANO to chce zvyšovat. A ODS a Piráti řekli, že chtějí zvyšovat taky. Jako jo, oni mají tu většinu tam. Kdy to jde úplně mimo půdory z vládní koalice. A komunisti mlčej. No ano, zatím mlčeli. Jako jo, my jako SPD jsme okamžitě se už jako vymezili. To je přeci kam nás to, jako dokolika chcete pracovat. On má prostě peníze z dotací, on je prostě miliardář. Ale prostě což nikomu, jako ať si je někdo miliardář, pak když by byl schopný, že jo, jako jo. A já jsem se dotace pro podnikání ani jednou neměl, že jo. Ale já chci jenom říct, že přeci jako tak, jako dokolika let budou třeba lidé v manuální profesí, to si budou v 70 letech hledat práci. Jako jo, ty se přece ani už toho důchodu snad jako nedožijou. No. To znamená, takže já říkám, nekupujme vrtulníky, zrušme ti více než 10 miliard korun, které jdou politickým neziskovkám. Prezident Zeman říkal 11 miliard ročně, že tam jde. Já jsem slyšel od někoho 13 miliard. No, tak prostě, jo. Jako, v rozmezí od 10 do 13 jasně, miliard. No, ono taky je potřeba, ono trošku chybí taky ta specifikace, že jo, co je ještě politická a co ne, takže ty prokazatelně jsou prostě 11 a 13, že jo, dávky nepřizpůsobivým. Já tady znova ocituju tu paní Šťastnou, která je prostě ředitelkou sociálního odboru v Ústí nad Labem, mimochodem naše poslankyně Šafránková už se teďka s ní domlouvá schůzku, bude si s ní domlouvat schůzku, která dělá v Ústí nad Labem ředitelka sociálního odboru, která v rozhovoru řekla, já jsem ho taky citoval ten rozhovor už před měsícem, normálně už to zveřejnila rozhovor, kdy řekla, že tam má 30, že jsou tam lidé, kteří jsou práceschopní a 30 let pobírají dávky. Jo, přesně jsou práceschopní, nepřizpůsobiví jsou Ústí nad Labem, jako jo, který 30 let práceschopní lidi pobírají sociální dávky. A nikdo, žádná vláda si nic nedělá. Takže korunu tomu dali Piráti, což jsem dneska zveřejnil status, který v Piráti v Mostě, Piráti zastupitelé, jako jo, jako přímo navrhujou, protože v Mostě se snaží, protože oni tam samozřejmě vybydleli to sídliště Chánov a tak dále, já jsem tam sám byl na tom sídlišti, ještě v době, kdy to bylo, už to je už asi 5-6 let zpátky, na to Evropská unie nasypala peníze zase nás všech, že jo, a znova jsou tam problémy. A Piráti navrhujou, že by si to ti Romové, že by se měli začlenit do té rekonstrukce a že když si to budou, když oni taky přiloží dílo k té rekonstrukci, s tím, že jim to ovšem zaplatíme my všichni, ano. Že jo, takže by si to potom mohli víc vážit. A to je návrh Pirátů. Jo, a já opravdu jsem úplně, jako já úplně zírám. To, že jako, a oni naopak, to, že jo, a teďka je tam určitá snaha přestěhovat vlastně ty lidi z nepřizpůsobivých, do těch takzvaných kontejnerů, což tenkrát se zavedlo ve Vsetíně, protože ty už nelze tak jednoduše demolovat. A oni jsou proti, jako jo. Ano. Přičemž náš návrh ale je, já znova opakuju náš návrh, který mi vláda pořád odmítá, aby se zadresněly sociální dávky a podmínilo se vyplácení těchto dávek nepřizpůsobivým nebo jakýmkoliv těmto lidem, tak, aby se podmínilo pracovní minulostí určitou, čistým trestním rejstříkem bez úmyslných trestných činů a také, že děti nemají neomluvené hodiny ve škole. Ano. Jo, to přeci není žádná diskriminační podmínka. Jako, kdo chce od státu něco, když se ucházíte o místo ve státní správě, tak taky přeci uvádíte životopis, pracovní historii a čistý trestní rejstřík. A taky chcete peníze od státu. A není to diskriminace. No, v žádném případě, že jako to znamená, to je náš návrh, jo. A z nás a tyto naše návrhy dělají rasisty a xenofoby. Přitom je to přeci podle ústavy máme mít nejenom všichni přistejná práva, ale hlavně povinnosti taky. Ano. Ne hlavně, ale i práva i povinnosti. A prostě SPD odmítá pozitivní diskriminaci. No, takže my jsme opravdu v soukolí takovejhle stran tam v té sněmovně, kde opravdu jako udržet si zdravý rozum
opravdu jako žádá celkem být jako hodně uvědomělej, jako jo. A správně jste jmenovali některé naše prostě poslankyně dámy, třeba paní Maříková, no to je úplně vrchol, co se tady děje. Ano, že jako, protože Karla Maříková v souladu s ústavou řekla svůj názor na migranty a Hamáčkovo ministerstvo vnitra chce kriminalizovat. No. Jako, já vás ale ubezpečuju, že Karlu nedáme a že to samozřejmě nebude tak jednoduchý. Jo, za je to poslankyně a za druhý, my jsme samozřejmě celkem početný poslanecký klub a to teda ne, že ne, jako jo, jako to teda v žádném případě Karlu Maříkovou nedáme, protože ona řekla jasný svůj názor, jako jo. Ale neřekla nic protizákonného přitom, ona citovala usnesení Evropské komise o zákazu dovážení do Evropy invazivních nepůvodních druhů. Jasně. Já si samozřejmě, oni se otáčí na tom, podle mého názoru, podle mého laického názoru, se samozřejmě otáčí na tom, že přirovnávala migranty k nějakým rostlinám, jo, jako jo, jo, a že oni hledají prostě jakoukoliv skulinku. Nicméně tak to pochopitelně nebylo, to byl příklad prostě, ne, že by srovnávala lidi jako s rostlinama nebo se zvířatama, že jo, jako to my rozhodně neděláme v SPD, ale oni se zase z toho jako vytáhli to, jakoby nějakou, jakoby si hrajou se slovama, aby nás poškádlili v podstatě, jo? Aby nás perzekoval Hamáček. Jo? A to, že prostě ČSSD a Hamáček neuvěřitelným způsobem zneužívají ministerstvo vnitra, no to je úplně strašně, vrchol. Ano, to je ano. Opravdu vrchol. Oni vymyslí výrazy předsudečná nenávist, oni dělají extremisty z vlastenců prostě, jo? Jo, přitom, jestli je tady někdo extremista, tak je to ČSSD. Strana prolezlá zlodějema a podvodníkama. Tak já jsem na Facebooku zveřejnil, myslím, že to mnozí i posluchači četli. Prostě historii prostě, to je snad 5 A4. Já jsem jenom vyextrahoval ty nejznámější kriminální kauzy členů ČSSD. Jako jo, a taková strana nám tady ještě říká, kdo je kdo? Jo, která je prolezlá zlodějema, kriminálníkama, odsouzenýma kriminálníkama, který rozkradli tady prostě Českou kde republiku. Co? Rozkradli kde co, ale prokazatelně odsouzený. To vzpomeňte jenom na ministra financí Svobodu který si šel normálně sednout. Odseděl si ve vězení, dokonce ministr. Jako jo, a takováhle strana prolezlá zlodějema a podvodníkama, křišťálově čistým Stanislavem Grossem, takže který z ničeho nic prostě měl 100 milionů korun. Tak ta o nás slušných lidé, který platíme daně, právě na takovýhle parazity, jako je ČSSD, omlouvám se to sloup, že mi to rozčiluje, aby někdo urážel 500 000 našich voličů. Jako my máme, naši voliči jsou slušní, pracující lidi. My mezi našima voličima jsem přesvědčený, že nemáme ani jednoho nepracujícího člověka. Pochopitelně, když je někdo invalida, tak je to něco jiného. Nebo starobní, o ty se stát musí postarat, že jo? Pochopitelně, my jsme sociálně citliví. Ale prostě my nemáme, 100% jsem přesvědčen, že SPD nemá voliče, ani jednoho voliče, který byl práceschopný a nepracoval. Takže prostě já nenechám. Jako proto se někdy rozčiluju v televizi, omlouvám se, že já jsem takový prostě opravdu srdcař, jo, jo. A prostě nenechám urážet prostě naše prostě voliče, kteří pracují, mají prostě rodiny, prostě šetří si a opravdu je dopaluje, a já jsem plně, protože mě to dopaluje taky, když někdo prostě tady je přisátej na prostě státní korítka nebo na prostě penězovody a prostě zvyšuje daně a ještě nám tady káže, jak to má být, jako nám lidem, kteří celý život pracujeme, že jo, celý život pracujeme a odvádíme daně právě na takový, jako jsou v ČSSD. Tak, vážení přátelé, my si teď dáme s tou mým okamorou čtvrthodinní přestávku a po čtvrthodince, tedy kolem 9:30 večer, musíme to dneska o těch čtvrthodinky natáhnout, tak můžete potom, už píšete, vidím, už je tady strašně moc SMSek a můžete potom i Tomiovi volat. No, já jenom řeknu, já se omlouvám, že jsem se teďka v závěru trošku rozhodlil, ale já prostě mám strašně rád naše voliče. Jako já je potkám na těch akcích, jsou to fakt slušní pracující lidi. A omlouvám se, tady mě trošku omluvte, protože až mě někdy uvidíte médii, že prostě trošku se jako jsem emotivní, když někdo začne urážet naše voliče, tak to prostě budu dělat i do budoucna, protože mi to nenechává mě to v klidu. Jasně. Jako jasně. Jo, nenechává mě to v klidu, protože já budu naše myšlenky a hlavně občany, kteří nám dali hlas. Já je prostě budu chránit prostě a hájit je prostě do posledního, jak to řekne, do poslední kapky krve. Do posledního dechu. Ale jako opravdu, protože jako to jako to je prostě hrozný. Dneska v poslední době je to taková anarchie, jako jo, od těch stran rádoby demokraticky, že oni uráží pracující lidi. Ano. Jenom protože mají jiný názor, ale ano. Kam jsme se to dostali? Teď v prvé řadě bychom si měli vážit pracující slušných řádných lidí, seniorů, invalidních důchodců, kteří si odpracovali nebo prostě chovají se slušně. A přeci až na nějakým dalším stupínku nižším by mělo být, že máme třeba jiný názor.
Jo, ale ne a priori. Co oni dělají? Odsoudíš mahem všechny lidi, co nemají ty jejich správný názory. Přestože celý život tady žijou ty lidi a pracujeme. Jako kde, kam jsme se to dostali v tom? Peníze i jim. No, ale kam jsme se dostali? To je přesně neomarxismus, který nám tady vane prostě od těch neziskových z Bruselu, od těch takzvaných pseudodemokratických stran. Je to klasický liberalismus. Jako jo, no přesně. Přesně. Neomarxistický liberalismus, jinak se to nedá říct opravdu. Ale to je prostě úplná prostě anarchie potom, to je úplná destrukce všeho. Ano, jako, to je cílem ovšem. Cílem. No přesně. Tak. No. Takže my si dáme teď tu přestávku. Tak, vážení přátelé, máme po přestávce. A protože tady je jako vždycky hodně SMSek, tak začneme s těmi SMSkami. A protože jich je opravdu hodně, Tomio, tak prosím o stručnost. Tak vemu první, teď se k ní popracuju. Tak tady, Ježíš, to je teď tady. Dobrý večer, zdravím vás i hosta. Chtěla bych se zeptat, proč při hlasování o novele zákona o tajných službách se SPD zdrželo. Proti byl jenom pan Klaus mladší. Děkuji, Renata. Já vůbec nevím a nepamatuju si, o co jde teda. Já to rád připravím. Já upřímně řečeno vůbec nevím. Jako jo, já vůbec nevím, jaký hlasování jde. Já už jsem to někde zaslechl, tuhle tu výtku. A já jsem si, ale já vůbec jako nevím, o jaký hlasování šlo, ne, že bych se chtěl vymlouvat, ale to, co vím určitě, že to muselo mít jasný nějaký důvod. Jo, jako, a že to muselo mít jasný 100% důvod, protože my máme předsedu bezpečnostního výboru a něco tam 100% muselo být, to, že jo, kdy to mělo, prostě bylo to absolutně v souladu s naším programem. Ale teď nevím, co já na to nedokážu odpovědět. Ale tak já to, jsem tam, to bylo připravit. To hlasování nevím. Nějakých těch já taky přesně nevím, ale já jsem vysvětloval už tehdy, je to delší dobu, že když někdo se zdrží hlasování, tak není pro ten návrh. Ale my jsme to hlasování měli 100% správně, já jsem o tom přesvědčený. Ale teď bohužel z hlavy, to se omlouvám, já si se z toho pamatuju spoustu. A samotného mě to zajímá a já jako to, co udělám, je, že se na to zeptám nejbližší to věce s Radkem Kotonem, uvidíme příští týden. Zeptám se, co to vlastně bylo, protože fakt, že už je to druhý dotaz, který na to mám. Jo, jako, nebo zahlídl jsem to někde na Facebooku, ale 100% vás můžu ujistit, že to není, 100% jsme nehlasovali ani proti programu. Ono to často vypadá, že třeba něco tam je, že je nějaký zdůvodnění, který vidíte v médiích. Ale ve skutečnosti ve střevech toho zákona už si o tom nikdy nedočtete. Je třeba několik dalších věcí, které jsou důležité a jsou jako plně v souladu s naším programem a proto jsme hlasovali tak, jako jo, to znamená, on to málo kdy je u takhle komplikovaných zákonů, že je to třeba jenom jedna věc. No, jsou tam třeba ty věci tři, z toho dvě. Ne, to nejsou přílepky. Ono to obsahuje třeba tři změny. Jo, takhle. Jo, z toho třeba se probere mediálně jenom jedna a oni jsou tam zbylí dvě, kterými ale víme, nebo naši lidi, jako podstaty nám to potom zdůvodní i našim vlastně analytikům a všechno, a pak se to zdůvodní takhle i na poslaneckém klubu a pak se hlasuje takhle. Takže já teďka bohužel nedokážu na to odpovědět. Ne, jo, já se na to ale sám zeptám, že už je to druhý dotaz, ale to, co vás můžu jistit, že to 100% muselo být jako v souladu s volebním programem, že proč my tyhle ty chyby neděláme a jak víte, tak v tomto volebním období v podstatě i vy sami nám v podstatě nemůžete vytknout, ani jsem to nezažil, že by se nám vytklo jedno jediné hlasování a už se hlasovalo 500krát, 600krát, možná i 1000krát, nebo asi 2000krát ve sněmovně. A všechno vždycky bylo v souladu s programem a vždycky to mělo nějaký určitý důvod, takže to můžu říct už teď, ale sám se na to schválně zeptám, abych potom dokázal nějak odpovědět. Se na to, no určitě. To můžeme to příště jasně, probrat. Jasně. Další a velmi důležitý dotaz. Dobrý večer, pane Kapale, pane Okamoro. Včera na SPD spustil naprostou kanonádu Jiří Černohorský na svém Facebooku. Několik statusů a video, kde totálně dehonestuje SPD a hlavně Tomia, upozorňuje na vykrádání financí SPD v milionech a tak dále. Mám obavu, že SPD ubere voliče. Nemělo by se už SPD začít bránit? Zuzana, Pardubický kraj, já jenom dodám k tomu, například tady existuje trestní oznámení paragraf pomluvy. Prosím vás. Jenom dovol pro upřesnění. Pan Černohorský se vehementně snažil dostat na kandidátku SPD, přesně, aby se dostal k nějaké placené funkci. SPD ho tam nedalo a tohle to je jeho pomsta. Tak, prosím. Přesně to tak. My u tohoto postupujeme jednoduše. U těch lidí, kteří jsou takto zrzeni,
a pořád plivou, tak jediné, co by Horá teďka vyzval, aby podal trestní oznámení. Jo, takže jestli myslí vážně ty svoje osočení, tak ať podá trestní oznámení. Jo, jako, jo, ale upozorňuji, že existuje postih za takzvané křivé nařčení. A v okamžiku, že pán podá trestní oznámení a ukáže se, že nás křivě pomluvil, tak my ho zažalujeme. Jo? A v takovém případě, ať už si připraví větší objem finančních prostředků, protože, jak známo, SPD se soudí až k ústavnímu soudu. Takže protože my se nenecháme křivě osočovat a pomlouvat. To znamená, jestli má nějaká podezření, že by SPD mělo být nějaké netransparentní, už se usmívám, ať si podá trestní oznámení, ať do toho investuje. Ale to neudělá. No a do toho investuje tím pádem, protože já znova říkám, v okamžiku, že to bude křivé nařčení, což bude, tak my ho okamžitě zažalujeme za křivé nařčení. Takže automaticky, ať už si připraví finance tento pán, že jako jo, protože my se budeme soudit s ním tedy hodně dlouho a protože my se nenecháme pomlouvat našich 500 000 voličů a prostě osočovat se jen tak. Jenom bych tady upozornil, že jste si sami asi všimli, že v posledním roce se nás přestalo řada těch sluníčkářských médií sprostě nálepkovat. Určitě jste si toho všimli. To zlepšení nastalo od loňského jara. Právě protože, a to už jsem tedy říkal, jsem v loni na jaře dal volnou ruku naší advokátní kanceláři, která řeší už přibližně 50 až 60 případů právě mediálních lží a podobně. Takže ti novináři se sklidnili. Jako jo, opravdu se sklidnili hodně. Všimněte si, že to nálepkování do fašistů a extrémistů a podobně, že v podstatě výjimkou už dneska. Protože oni lhali, vymýšleli si to, chtěli jenom pomluvit SPD. No a když zjistili, že to bude stát peníze, ta pomluva, no tak už radši, už toho radši nechali. Takže to je přesně ten přístup, který tady nabízím panu Černohorskému, jako nabízím mu, aby to už rozsoudil někdo jiný. Takže si to myslí vážně. Tak já jenom dodám, to je jenom facebookový válečník. On svolává demonstrace, a já jsem tam 20 lidí, takže... No jako já tyho nějaký výtvory na Facebooku, já nevím, jaký má profil, já to nesleduji, já to nečtu. Jako já to tady slyším poprvé. Je to nýmán. No to, že to, já to tady slyším poprvé, ale prosím vás, kdybychom se v SPD měli podávat trestní oznámení na každého zoufalce, to, že jako který nás pomlouvá, tak to by naopak nás stálo peníze. Ano. Že jako jo, takže to by naše advokátní kancelář místo, aby psala zákony, které jsme slíbili občanům, a jak víte, podali jsme v podstatě už všechny zákony v souladu s volebním programem, už jsou vlastně podány, my přesně plníme naše volební sliby a to usilujeme o plnění programu, no tak by se advokátní kancelář zhltila jako nějakýma trestníma oznámeníma na nějaký lidi, co nás dokola pomlouvají. Takže my to děláme přesně naopak. My necháme, ať oni, jestli to myslí vážně, tak ať na nás podají oznámení. No a když to bude křivý, což bude, tak samozřejmě my se pak už budeme bránit, ale bude to stát už peníze i toho člověka. Tak. Jo? Takže asi takhle. Další dotaz na toto téma podobné. Dobrý večer, pánové. Pan Okamura na Svobodném rádiu opakovaně prohlásil, že by zakázal halal porážky, ale košer by omezovat nechtěl, protože Židé jinak problémy nedělají. Já si to nepamatuju, ale půjdiš. Já si to taky nepamatuju. V tomto případě se přeci jedná o týrání a nejen hledání dalšího biče na islám. Nejste snad dlouhonosí, jak tvrdí váš starý známý VK? To je další takový. Já jsem žádný pana VK nikdy neviděl. No já taky ne. Viděl jsem, jaký starý známý. My jsme ho naopak tady přeci vyzývali opakovaně, ať nějaký pan VK, já vůbec neznám, já vůbec nevím, kdo to, já jsem ho nikdy neviděl, ani jsem s ním nemluvil. To znamená, jestli nás tady pomlouvá SPD, tak byť mu, a to tady opakujeme znova, už to tady opakujeme marně několik měsíců, že ho tady zveme do přímého přenosu. Oba dva ho zveme do přímého přenosu Svobodného rádia tady sem. Ať si přímým přenosu vyříkáme nějaké tyho pomluvy a invektivy, které jsme slyšeli před volební kampaní do Evropského parlamentu. A zajímavé je, že přestože má do ramena anonymně na rádiu, no tak to asi žádný velký chlap není, jako jo, protože pozvání, abychom se osobně argumentačně seznámili, aby posluchači Svobodného rádia měli příležitost slyšet argumentační férový chlapský souboj tady, který by si moderoval ty tady, že tě všichni znají, takže samozřejmě, tak prostě nemáme na jednu odpověď. No tak to je jasný, že je zajímavé, že na jednu stranu je pán mluvný, jako když má pomlouvat, a když má mluvit tedy tady, to tváří v tvář, tak se
bojí. To pro mě není chlap, takže tady nemá smysl vytahovat takové ta jména, protože já kdyby se měl zabývat anonymama, který něco píšou na internetu. Nebudeš dělat nic jiného. Tak nebudu dělat nic jiného. Já jsem prostě chlap a já bych rád měl teda chlapskou debatu argumentačním přímém přenosu, aby to nikdo nemohl zestřihávat. Já myslím, že by to uvítali všichni posluchači, že jo, jako byli by na to zvědaví. A naopak myslím, že Svobodné rádio by mělo v tu danou chvíli ještě větší sledovanost. Protože by si to všichni rádi poslechli. Tak, a já jsem chtěl říct a zpátky tady k tomuhle tomu, co to tam bylo to za minulé, to už je pryč, to už jsem včera. Jasně, ale já jsem neodpověděl úplně na tu otázku, teď nevím, co to tam bylo. Já se na to podívám ještě jednou. No, že jsme se tady zabředli do toho pána. O tom, že nejste proti košele. Jo, košele, no počkejte, takhle my jsme proti týrání zvířat jako takových. My jsme naopak přeci, a už jsem to tady říkal, tak to jenom zdůrazním, už rok leží ve sněmovně novela zákona na zpřísnění trestů za týrání zvířat a proti takzvaným nelegálním množírnám. A už to, my jsme spolupředkladateli tohoto zákona a už rok nám to tam blokuje vládní koalice hnutí ANO, ČSSD, KSČM, takže naopak SPD je spolupředkladatelem zákona a aktivně bojujeme proti týrání zvířat a proti těm nelegálním množírnám. Takže ne slova, ale činy. To je přesně náš přístup. A co se týče zákazu halal a košer, no tak jděte s tím přeci ruka v ruce, ale my musíme odlišit jednu věc. Mně se tam nelíbí ani jeden způsob porážky, to vám říkám úplně na rovinu. Mně se nelíbí ani způsob porážky košer a halal, ale vycházejme z reality, z dnešní politické reality hlavně. Ono za současné vládní koalice se ukazuje, za koalice hnutí ANO, ČSSD, KSČM, ono není průchozí dokonce ani zákaz halal se ukazuje. Jo? To je opravdu otřesný, protože komunistů je to z toho důvodu, že mají tradičně velice dobrý vztahy s islámským světem, stejně jako ČSSD, to je ostatně známý, že jo. No to znamená, za tyhletý vládní koalice se nemůžeme samozřejmě zásadních restrikcí vůči islámu samozřejmě dobrat. Ostatně už asi víte, že více než rok nám tam leží zákon na zákaz islámského zahalování a na zákaz islámské ideologie, propagace islámské ideologie. Přitom ten zákaz islámského zahalování už to přijalo Dánsko, Francie, Rakousko dokonce. Ano. Jako pojďte se, takže jako Okamura nepřichází s něčím populistickým nebo s nějakýma nesmyslama. Vy to přijímají západní země kolem nás a tady nic. Jako jo, to znamená, ale zpátky k tomu, ale přeci my musíme odlišit jednu věc. Co je teda v tuto chvíli společensky v této, řekl bych, neblahý politické situaci, kdy SPD je v podstatě osamoceno a potřebujeme volbách posílit, proto vás prosím o podporu, aby jsme byli silnější, protože potřebujeme další hlasy prostě mít ve sněmovně. Tak přeci problémem je islám v tuto chvíli. Že jo? Problémem je v prvé řadě islám. Jo, to znamená, teď je přeci potřeba vypořádat se v prvé řadě, abychom se aspoň o krůček posunuli s tím, aby tady neexpandovala islámská ideologie. A to je přeci teďka pointa. Jo? Samozřejmě mě vadí i porážky košer. Jo, jako jo. Protože já to prostě považuji, že je to prostě vůči těm zvířatům. Svinstvo. Zvířatům samozřejmě špatně. Jo? Takže být na mě, tak tento způsob porážek bych zakázal obojí, jako jestli chcete slyšet jasný slovo. Nicméně, jak vidíte, protože SPD je osamoceno, jako jo, tak samozřejmě a vidíme tu politickou realitu, o které jsem hovořil, tak pojďme se soustředit prvé řadě na islám teďka. Tak ještě dodám jenom. Ale ten zákon na to zákaz týrání a tohle, to my tam máme, ten nám tam leží, že jo? My jako nechodíme kolem Morkéka. Zákon povolující porážky košer, vohala nebylo slovo, ale je to totéž, byl sněmovnou i senátem schválen v roce 2006. Tak se podívejte, která vláda to schválila. Ono to u nás platí od roku 2006 jenom. Takže no, vidíte. To je jenom taková ten dodatek. Tak a teď je tady, to já vemu další SMS, teď jsem to vzal nějak špatně. To je tohleto. Vemu další. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastnice. Pane Okamare, udělejte prosím nějaký bugr okolo té uhlíkové daně, kterou chce Babišova vláda projednat leco v září. Vždyť je to nesmysl a klima to stejně nevyčistí, jenom se tím vytáhnou prachy z lidí. Dále bych se rád zeptal, jak to vypadá s návrhem úpravy zákona o nutné obraně. Hovořil o tom pan Koten. Poslechnu si vás ze záznamu, jsem bohužel v práci. Děkuji, Michal z Havlíčkova Brodu. S panem Kotenem mám v plánu mluvit potom někdy začátkem září. Tak, my, co se týče uhlíkové daně, tak my jsme to
Tuším, že jsem to dokonce na Facebooku zveřejnil snad úplně první. Jako bylo to asi několik hodin potom, protože ten příspěvek je to asi 3 týdny zpátky, měl obrovský ohlas. Ano, a Andrej Babiš se právě lekl, protože on to chtěl zavádět v podstatě neprodleně, a lekl se tý strašně negativní odezvy, proto v médiích začal vlastně lhát, že on to zavádět nechce, ale realita je taková, že on to zavádět chce, ale chtějí to odložit až do další volební období, že jak víte, jo, to znamená, a to už zapomněl veřejně říct, zapomněl v uvozovkách, jenže to už jsme řekli my, protože my to víme, jak my máme interní informace. To znamená, a problém je v čem, že Andrej Babiš, tato vláda, slíbila v Bruselu, slíbila Evropské komisi, že omezí emise tímto způsobem. V tom je ten zakopaný pes. Už ten zákon přijmulo takzvanou uhlíkovou daň, už přijmulo několik zemí Evropské unie. Nechce jí přijmout Maďarsko a Polsko, jenom zdůrazňuji, jo, podle mých informací, ale opět česká vláda servilně, a já opravdu, ta bezmoc je šílená, že to lidi nevidí, co dělá ten Babiš opravdu, servilně to prostě tam odsouhlasila. Teď se na to chystá Německo, na tu uhlíkovou daň, že jo? A má to být taky pochopitelně Česká republika, postupně všechny země EU. A Slovensko. Ano, všechny země EU, že jo? Ano. Jo, už teda podle mých informací znovu zdůrazňuju, Maďarsko, Polsko s tím nesouhlasí, přestože jsou v EU. A je to opravdu svinstvo, jako jo, protože opět je to další zdanění pracujících lidí, slušných pracujících lidí. A samozřejmě nijak to nepomůže ani zásadně českému rozpočtu. A hlavně ten princip, ale tím ani se tomu ovzduší. Přesně, tomu ovzduší to nepomůže vůbec v ničem. Protože to, co by pomohlo, je, abychom například začali zalesňovat. Jako když jsme u toho teda jednoduše řečeno. Jo? Aby se, tady hlavně se píšou články, jak se tady kácí Amazonie. A tedy jako celkem vtipně, byť tam mě to moc vtipný nepřipadá jako globálně, tak brazilský prezident reagoval na tyhle ty výtky, no tak začněte zalesňovat vy v Evropě, když nás kritizujete. Jo? Četl jsem. Jo, to znamená, jako samozřejmě je to zoufalý, já jako nesouhlasím s tímhletím způsobem, že si tam někdo řeší své ekonomické problémy tím, že kácí prostě amazonský prales nebo nějaký další problémy, ale prostě je to tak globálně. Přeci proč dávat pořád nějaký daně? Vždyť jenom ta solární daň těm solárním baronům. Tak proč to Babiš nezruší? Proč? 40 miliard ročně. Jasně, 40 miliard, teď každý v rámci své složenky platíte solární baronům do kapsy. Teď to všichni vidíte přeci. Teď je to úplně nehorázná částka. Nehorázná obrovská částka, co platí těm solárním baronům. To je ten zákon, který tenkrát prolobovala ODSka. Že jako prostě úplně to je neskutečný, co se tady děje v České republice. A místo, aby ten Andrej Babiš byl odvážný, jako jo, tak aby jsme zrušili tuhle tu solární daň, já tomu říkám, jo. Jo, ostatně paní Vitásková by o tom mohla vyprávět. Alena Vitásková. Tak znova jde, ne po těch miliardářích, ne po těch, co tady různý prostě v netransparentních firmách, které jsou registrovaný jeden na Kypru, tak tady vlastní ty solární elektrárny a jsou tam často podle informací, co okolují bývalí politici, jsou spoluvlastníci právě, protože byli u toho zákona a podobně. Tak oni ještě znova zdaní. Jako, a to má být ale velký peníze, ta uhlíková daň. Já jsem o tom psal, teď jsem zapomněl, to je několik tisíc korun ročně, že v podstatě na každý ten dům, který má nějaký ten plynový kotel a ještě je tam ta druhá varianta, že jo. To není stovková částka, to má být peníze, tisících ne? ročně to má být. Jako, tak teď si představte, že máte třeba průměrný příjem v České republice 30 tisíc hrubého, u seniorů pochopitelně třetina, jo, to znamená třeba u seniorů je teďka průměrný jako 13 tisíc korun, to znamená většina má po 13 tisíc. A teď si představte, že vám někdo napaří navíc 4,5 tisíce, myslím, že u těch plynových kotlů to má být 4,5 tisíce ročně, že vám to někdo napaří povinně. To je neskutečný, no. Jako to je, ale, no a Babiš, protože on to nasliboval Evropské unii, podívejte se, co je člověk ochotný udělat pro své dotace a pro svůj biznis. Ano. Všechno naslibuje, jo. A potom marketingem ještě říká, jak tady pomáhá lidem, jak jim dává víc peněz. Přitom se tady zdražilo tak, že ani prostě důchodci mají ještě méně, než měli. My jako SPD jsme samozřejmě i díky hlasům poslanců SPD se zvyšují důchody. Jako jo, bez našich hlasů by to v té první fázi vloni ani nedal, že jo, protože to tenkrát byla menšinová vláda. Ale zároveň my, protože nejsme ve vládě, tak už nemůžeme zabránit ani tomu zdražování. Ale to, co jsme udělali, jenom připomenu, že jsme, jestli pamatujete, tak jsme na jaře dali ve spolupráci s Alenou Vitáskou tu ústavní stížnost proti zvýšení cen energií. My, ale ústavní soud opět dosud nerozhodl, pan
prostě pan Rychetský, hlavně, že pořád má nějaký řeči proti SPD a když má prostě rozhodovat ve prospěch občanů rychle, tak samozřejmě skutek utek. A jenom připomenu, že Polsko a Maďarsko zastropovalo ceny elektrické energie na loňských cenách. Ano. Ano, Polsko a Maďarsko, dokonce s Polskem teďka chce kvůli tomu vést řízení Evropská komise. Přesto se polská vlastenecká vláda toho nebojí a prostě to pro ty občany zastropovala. Že jako, ale česká vláda, co udělal Andrej Babiš a ČSSD a KSČM? KSČM mlčí, jo, ČSSD, tak toho zajímá jenom korítka, Andrej Babiš zajímal evidentně vlastní biznis. Namísto, aby to zastropovali, stejně jako Poláci a Maďaři, odvážíme prospěch našich občanů, takhle bych to udělal já, kdybych tam byl za SPD, tak oni to nechali skokově narůst ty ceny elektriky a nedělají nic. Nedělají nic. Jo, jako my jsme dali aspoň tu ústavní a čekáme na rozsudek ústavního soudu. Ale prostě jako taková je realita. Vyť tady ty lidi jsou tak sedřený z kůže už prostě daněma. Vyť vám z toho platu skoro nic přeci nezbývá, teď to vidíte všichni. My máme mimochodem druhý nejvyšší zdanění práce v Evropské unii po Francii. Druhý nejvyšší, vážení občané, jako vážení posluchači. Přeci to není normální, kde ty peníze jsou? No tak teď si to tady říkáme v pořadu neustále, kde jsou. A SPD to chce samozřejmě zrušit to financování. Taky ty vojáky z Afghánistánu je potřeba vrátit zpátky. Vlastně Francie už je vrátila, jsou taky členem NATO. Tam bychom znova ušetřili miliardy. Ano, hodně. Ano. Jdeme na další otáz. Nějak se po Praze i jiných městech vyrojili arabáši. Neví pan Tomio Okamura o tom víc? Není to důsledek o něch večerních letů na Ruzyň? Tak, děkuji za tu otázku. Slíbil jsem minule v pořadu, že dám interpelaci na ministra vnitra Hamáčka. Už se mi dalo hodně tý Ruzyň, už mi přišla odpověď. Pan Hamáček tam píše, že nic nezákonného, žádné vykládání na Ruzyni neprobíhá, stručně řečeno, a že to probíhá a že všechno, co probíhá, je v souladu se zákonem a s azylovými zákony. Takže jsme se v podstatě vůbec nedozvěděli. A souhlas s novými zákony, to znamená... No to znamená, že to tam klidně může probíhat. Že to tam probíhá, tak. No, protože no, to lidi vidějí, co tam dělají. No, takže v podstatě bohužel, já teďka jsem to nechal zkouknout tady prostě poradce, jo, a buď uvažujeme na další interpelací, ale myslím, že je to trošku marný, že je potřeba hlavně vystranit ČSSD z vlády a prostě tak. A mít vliv na ministerstvo vnitra přímo. Přesně, protože tohle to nikam nevede, že ta sluníčkářská vlastně proimigrační a proislámská ČSSD Hamáček, který tím známý, že jo, protože Hamáčkovi vyjádření, že islám je přínosem pro lidstvo, to známe všichni ty jeho citáty, že jo, to je prostě otřesný úplně. Je otřesný, že máme takovýho ministra vnitra. Tak a máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, velice zdravím, tady posluchačka Věra nad Labem. Zdravím vás, pane Kapal, a zdravím pana Okamuru. A chci se zeptat krátce, tři dotazy. První, jakými legislativními kroky prošlo to, že se zrealizovalo uplatnění, upravení doplatku na zdravotní pomůcky pro invalidní občany tak, že se vlastně platí v plné podobě holé, sedačky, všechno v podstatě. Si platí invalidní občan v plné míře. To potřebují pojišťovny peníze na placení zdravotních úhrad a ošetření českých občanů v Německu? Nebo proč se to takhle stalo? Prosím, paní, druhý dotaz. Prosím? Druhý dotaz. Druhý je, co se sleduje zvýšením věku odchodu do důchodu, když jsme, vlastně... O tom jsme hovořili v první jako části. Jakože se ty občané z jiných zemí zase sem vlastně... O tom jsme hovořili v první části. Jo. Třetí dotaz. Dobře. A třetí, co můžete říct k tomu, že hoří vlastně Grónsko, Amazonie, Tajga, prostě... Ty požáry. Když tady řešíme CO2. Jasně, dobře, díky. Děkuji, tak, budu poslouchat, naschledanou. Ano, děkuji, tak já to vezmu stručně. My jestli si pamatuju dobře, a určitě si pamatuju dobře, my jsme hlasovali proti tomu, aby se nepřispívalo na ty zdravotní pomůcky, my chceme, aby se na ně přispívalo. Já si teďka už přesně nepamatuju, bohužel nemám tu úplně paměť na všem, že zákony stovky. Co bylo přesně důvodem? To by byl přesně dotaz na naší poslanky Karlu Maříkovou, která se v tomhle tom orientuje a je zdravotní sestrou a má tyhle ty věci na starosti. Ale tam něco bylo, ale je to určitě prostě ono se to posouvá pořád těm spoluúčastem. Jo, vlastně my s tím nesouhlasíme jako SPD, protože skutečně ty rezervy ve státním rozpočtu jsou obrovský. Jo, a to i na úrovni pojišťoven, protože jak vidíte, tak se třeba různý zdravotní pomůcky se nakupují za různé ceny, to prostě je úplně nepřijatelný. Andrej Babiš sliboval centrální nákupy, my to máme taky v programu. Šest let jsou ve vládě centrální nákupy nastartovali, to znamená, aby všechny ty velké fakultní nemocnice zcela transparentně nakupovali všechen materiál za stejných podmínek a za stejné ceny. Nic není přitom, je docela jednoduchý to sladit, že jo? Nic, no se na to úplně vykašlal. To znamená, ve zdravotnictví je obrovský množství peněz. Bohužel se nevyužívají efektivně.
Jo, jako to je, v tom je celý problém. To znamená, my kdybychom byli u vlády, tak samozřejmě to vrátíme zpátky tak, aby ty zdravotní pomůcky byly propláceny. Jo, já už pamatuju, jestli to byl taky tenhle ten zákon, tam taky jsme hlasovali proti, že stát přestává přispívat na ty brýle, že jo? To taky ano. Ano, ano, to bylo možná součástí toho. Prostě oni opravdu, tahle ta vláda, a já mě znova říkám, že Andrej Babiš je prostě oligarcha, miliardář a že jako kašle na obyčejní lidi ve skutečnosti, to už jsem ho poznal, jo. Ale že ČSSD a KSČM sekundují tomuhle tomu prostě týhletý politice, to opravdu je zoufalý teda, musím říct. To by si měli občané skutečně zapamatovat. Protože tyhle ty zákony prošly vládníma hlasama, jako nezlobte se na mě, já se to velice dobře pamatuju. Ale prostě, aby dokonce se zúžil okruh proplácení i obrouček na brýle, jako jo, když ty lidi to potřebují a je to nutná zdravotní pomůcka. Dneska, když už máte, když máte nemocný zuby, tak dneska už vám nepřispějou skoro nic. Nic, ano. Přitom je to součást, prostě teď dostupnost stomatologické péče je v podstatě úplně otřesná dneska. Ano. Že jo, jako, přitom je to taky součást lidského těla. Kam jsme se to dopracovali? Kam jsme se to dopracovali v tom zdravotnictví? Že obyčejný člověk, který má průměrný nebo mírně podprůměrný plat, v podstatě nemá nárok na to být zdravý. Jo, a je to přesto, že platí. A je to prostě jenom pro bohatý to zdravotnictví dneska. Ano, ano, dneska, kdo má špatný zuby, tak abyste měl vlastně v podstatě normální bílý zuby, jako jo, tak to je výsada bohatých lidí dneska v České republice. Pan Kalousek, když si řekl, že kdo má špatný zuby, tak je to jeho vina, že si nečistil. No, což ale není pravda. No, není to pravda, jako jo, samozřejmě. Jako, jo, což není absolutně pravda, já mám teda po tatínkovi dobrý zuby, jako jo, ale no, o tom to není, protože samozřejmě hovořím, protože jsem neustále, jak víte, po republice na různých setkání s občany a prostě dávno už za svoji praxi vím, že to vůbec není pravda, vidím to i v rodině, kde mé rodině si zajisté prostě čistí zuby ráno i večer, ale prostě maminka měla vrozený trošku horší zuby a prostě můj prostě starší mladší bratr mají prostě horší zuby už prostě z mládí, mají víc plomb, všechno, protože to mají prostě po mamince a čistí si zuby od rána do večera a nejsme ani nějaká prostě, nebo oni nejsou nějaká, rozhodně nejsou sociálně slabý případy prostě, že jo, jo, jako tak, to znamená, je to tak prostě, jo, podle, a ten stát se tváří, jako kdyby to bylo něco prostě mimo lidský tělo. Je to svinstvo zase, podle Světové zdravotnické organizace je zubníka s nejrozšířenější nemocí lidskou na světě. No, ale měla by se proto léčit taky, stát by měl v rámci zdravotního pojištění taky v to, taky zajistit adekvátní péči. Co se týče toho věku odchodu do důchodu, tak to je závažný problém, tak jenom velmi krátce. Už jsme bořili. Ano, ale ještě jsem neřekl to. Ano, v čem je problém? Protože vláda prostě naslibovala nesplnitelný a nemá peníze. Jo, to znamená místo, aby se podpořili pracující rodiny s dětmi, tak jak navrhuje SPD. To znamená, my navrhujeme, aby od třetího dítěte výše už měli pracující rodiny s dětmi, aby měl jeden z rodičů nulovou daň z příjmu. Což je férový, protože podle propočtu dítě za 40 let své práce, pochopitelně, a když se stane dospělým, tak bohatě vrátí ty peníze do rozpočtu zpátky právě na svých daňových odvodech a podobně. To znamená, my chceme zavést zpátky novomanželské půjčky, státem garantované novomanželské půjčky a tak dále. Což samozřejmě bylo jenom pro pracující rodiny, že jako to znamená, stát prostě, ta vláda odmítá udělat důchodovou reformu. Už 6 let pracují na důchodové reformě a nikdy nepředložili. Důchodová reforma musí spočívat přeci v tom, aby jsme měli dostatek dětí z pracujících rodin, tím pádem tyto děti mají potenciál, že se tam dospělými pracovat také a odvádět tím pádem do systému a můžeme platit průběžný důchodový systém. A vláda, místo aby podpořila pracující rodiny s dětmi, na úkor nepřizpůsobivých a migrantů tady různých a podobně. Se podívejte na Václava Gačer, to jak to tam vypadá, jako jo, sami Afričani a podobně prostě a prodávají tam drogy a prostě já už jsem opakovaně žádal ministra vnitra, to řeší, oni na to kašlou prostě, tak taky ČSSD, že jo. A chtěl jsem jenom říct, tak oni místo toho chtějí zvyšovat věk odchodu do důchodu. Protože máte jenom tři varianty, jak zajistit udržitelnost důchodového systému. Jo? Zvýšení věku odchodu do důchodu, zvýšit porodnost, a nebo vzít migranty. Jo? A bohužel tady ty vlády, ty evropský, kromě Matea Salviniho, že, kde je to jediná v podstatě vlastenská vláda v západní Evropě,
A potom Poláci se o to snaží a Maďaři se o to snaží, vlastenecký vlády. Žádná jiná vláda není v podstatě už v Evropské unii, která by volila tu variantu, jako SPD také prosazuje, podpořit zásadně pracující rodiny s dětmi. Jo, ekonomicky je podpořit, prostě daňově, jo? Aby jsme motivovali k tomu, aby měli třetí dítě, pokud možno. Jo? A místo toho, oni jdou na to zvyšování věku odchodu do důchodu. To je, promiňte mi to slovo, teď se na mě zlobte, to je prostě prasárna na slušný lidi. Že dokolik, i když jsou sedřený, úplně skutečně, to je úplně šílený. A teďka ten třetí dotaz, to už jsem teďka pozapomněl. To bylo, že hořejí ty to necháme, to je něco jiného. Dobrý večer, zajímá mě, kdo vydává, já takhle, jednou vemu telefon, jednou vemu SMSku, teď je na řadě SMSka. Kdo vydává azylové, tedy pobytové povolení imigrantů do Československa, do České republiky? Nejde to zastavit? Všechno přece jde, děkuji, Petr. Ano, tak to je velice stručně odpovědám nám. To spadá pod ministerstvo vnitra. Jako Hamáček. Jo? Ano, to spadá pod ministerstvo vnitra, pod pana Hamáčka. Pod ministerstvem vnitra je takzvaná cizinecká policie. Jako jo, to se přímo jmenuje cizinecká policie. A cizinecká policie má v podstatě úřady ve všech krajích České republiky. Tam se žádá a tam jsou potom se řeší ty detenční centra, zadržování, povolení pobytu podobně. A Česká republika je prostě benevolentní. Jako Česká, protože je tam prostě Hamáček. Jako, kdybych byl ministr vnitra, já, čistě hypoteticky, ale říkám to úplně na rovinu, protože já jsem 20 let ve vedení vlastně japonské cestovní kanceláře, největší v podstatě asijský cestovní kanceláře, tak v podstatě já jsem prostě schopen jako absolutně zvyklý to manažovat prostě velké subjekty, ať je to SPD, nebo prostě ať je to v soukromým tom. Já bych to zmanažoval hned, stejně jako Matteo Salvini a absolutně by nedokázalo těmto věcím. Samozřejmě, když to vezmeme hypoteticky, kdybych byl ministr vnitra, říkám to s úsměvem, tak samozřejmě očekáváme velké demonstrace na Václavském náměstí, že všechny ty politické neziskovky okamžitě bude několik set tisíc lidí na Václaváku proti Okamurovi, budou říkat, jak nejsem demokratický, všechno, a všechno to bude lež. Všechno to bude lež jenom proto, že jsem jim šlápl na kuří oko. Tak. Jako jo, okamžitě bychom zrušili koncesionářské poplatky, bych navrhl zrušit České televizi, to znamená Česká televize, poštve do ulic milion lidí prostě jako proti Okamurovi. No a musíme to vydržet, proto vám to říkám, že jestli k tomu jednou dojde, tak stejně jako to dělá Matteo. A jak víte, teďka došlo teda k šílený situaci, že v podstatě domluvili se, že jo, pro evropské strany proti němu. Takže a bude prostě... Tam to není u konce, uvidíme, jak není se to u konce, vyvedí, uvidíme to a bude to opravdu teďka, ten tlak je obrovský. Tak prostě takhle to je. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Gruber Bohumír z Brna. Já vás všichni zdravím. My vás taky, dobrý večer. Prosím vás pěkně, pane Okamuro, vrátím se k tomu předchozímu hovoru. Mně se stalo to, že jednou v noci jsem stál na autobus, byla to linka, která jede 4.44 a proti mně vyjel autobus s tmavýma sklama, měl německé nápisy, podívat se na značku mě nenapadlo, ale když jsem skenoval to sklo, byla to samá černá huba, žádný Běloch, žádný Aziat, byla to Afrika. A několikrát vlastně jsem mě potkal na autobusových nádražích, na tramvajových nádražích, potkal jsem vyloženě arabskou rodinu. Jak je v Brně mešita, tak jsem tam si chtěl koupit její hovězí salám, no setkal jsem se, ti lidé měli v očích výraz člověka, který už zabil, no, prostě zvykšel strach. No a nějak se neuvádí skutečné stavy praktikujících a nepraktikujících muslimů. To snad bylo naprosto před 8 lety. Jestli by bylo možné, jestli znáte čísla, jak to vypadá s přistěhovalectvím. Dobře, děkujeme za dotaz. Musíme mluvit krátce, protože máme vás hodně. Tak, neomluvujte si, děkuju za dotaz, já jsem rád, jako děkuju za ty krásné dotazy a vůbec děkuju za tu diskuzi dnešní, která je tady vždycky skvělá na Svobodném rádiu. V podstatě to je opravdu svobodné doslova, protože to nikdy nezažívám na jiných rozhlasových stanicích, a už vůbec na Českém rozhlasu, pochopitelně, kde když je nějaký dotaz, který se jim nehodí, nebo když odpovídám jinak, než oni chtějí, tak mi hnedka skáčou do řeči, že jo, takže já už tam ani nechodím, jako jo, a... takže tady je to úplně jiný kafe, samozřejmě tady je to opravdu svobodný, jak by to mělo být. Ano, a k tomu, no, já vám to musím bohužel potvrdit. Je to šílený, kam se ta Česká republika dostala.
Protože nejenom u vás, to mi píšou tisíce lidí, mi to říkají doslova tisíce, stovky to píšou, že v jejich okolí bydliště se najednou jsou muslimské rodiny, zahalené rodiny a jsou to okrajové části. Jsou to úplně města, úplně, kde byste to prostě v životě nezažili. Ano, pohybují se tady volně. Já vám řeknu konkrétně, já bydlím v Praze v Libni a kousek od mého bydliště, kde bydlím 20 let, tam bydlím bytě, tak je hotel Mazánka se jmenuje. Je to u stanice metra Ládví. No to byl takový třihvězdičkový hotel, kde bydleli vždycky nějaký dělníci. Ale poslední 3 roky tam skutečně z toho hotelu, já tam bydlím 20 let a jezdím každý ráno odtamtud do práce. Že jo, tam skutečně 6-7členný totálně zahalený rodiny, jako vousy opravdu i ti chlapi, takový ty muslimský vousy, chodí kolem, to je okraj Prahy, chodí kolem na procházku, nějaký indický rodiny to vypadá, pákistánský rodiny, jako to je úplně neuvěřitelný. My nejsme schopni, jak nemáme ministerstvo vnitra, prostě se dozvědět, co to je tam za lidi. Protože Hamáček nejenom se tvrdí, to, že, jako, že prý všechno v souladu se zákonem a že prý jako přísná tady politika. Na druhou stranu, zcela prokazatelně se tady děje za poslední 3 roky změna, kdy skutečně zcela prokazatelně v okrajových částích měst, mimo pražských městech, chodí takovýto cizinci z vysloveně exotických zemí, ale dokonce rodiny s dětma celý. Jo. A skutečně ta bezmoc, přestože já jsem prostě v parlamentu, opoziční strana, to ČSSD to drží a Babiše drží prostě, já to ale zazlívám hodně i KSČM tohleto, že ty by se ozvat mohli, když to jde na jejich hlasek. Měli by, ani mi to šumá, že oni jsou proislámský byli vždycky, že o KSČM. Ale to je spíš tak, že oni měli vždycky pozitivní vztahy, že jo, jako s islámská zeměma, ještě z doby komunismu vlastně, že jo, že oni vždycky tam vycházeli dobře, jakoby vztahově, že jo, hodně dobře. Já teďka nechci říkat, že nějak schvalujou něco, jo, ale je to tak, to je prostě fakt byl vždycky, jo. Jo, a proto tenkrát předseda KSČM Filip před první volbou Miloše Zemana prezidentem, tak právě říkal i veřejně, že se nemůže s Milošem Zemanem shodnout v pohledu na islámský svět. Ano. Jo, ano. Jo, takže on to říkal veřejně, to ne, že bych chtěl Vojtu Filipa tady nějak pomluvat, to ne, jenom už fakt on to sám řekl, že to je jeden z bodů, kde právě nesouhlasí, kde mají rozpor, že je to potřeba ještě vyjasnit, protože Miloš Zeman je proizraelsky zaměřen a protiislámsky a jim se nelíbilo, že oni jsou naopak pro jakoby islámský země, jako oni tam mají hluboký přátelský vztahy, jo. Takže stejně jako Hamáček například. To znamená, skutečně to katastrofální situace, ta bezmoc, protože tady prokazatelně tady se pohybilo po České republice. A teďka my se můžeme dohadovat. Já jsem dal interpelaci, všechno. Pojďte se, jak jsem bezmocný, protože nejsem prostě ve vládě. Jo, proto skutečně musíme přijít k volbám, musíme to dávat postupně. Za rok jsou krajské volby. Je to hold, je to běh na dlouhou trať. Já jsem taky před 2 roky myslel, že to dáme s tím krásným výsledkem skoro 11%. Že prostě jsem si to přestahoval, že Andrej Babiš prostě uzná volební výsledek SPD, že to prostě dáme nějak, že my jsme podpůrci Andreje Babiš. Ale on má 78 hlasů a potřebujeme ho pro realizaci našeho programu, že jo? Takže jsme pragmatici, že jo? Jo, jo, my jsme křiklouni jako tady Piráti a další, kteří jenom pořád někoho udávají a někoho odvolávají, jo, to nikam nevede, ale jejich voličům to evidentně stačí, že jo, jako že vlastně nic nenavrhujou reálně. Ale to znamená, je to fakt tragédie, vám řeknu. Je to fakt problém. Dneska jsem to měl četl. Že oni jsou, možná jsou z Německa ty lidi, nebo já nevím, odkud tady jsou azylanti možná z Německa. Jsem slyšel, že jim i Německo, oni tam prý dostávají ty dávky a pro ně levnější si pronajmou tady třívědičkový hotel v Praze, kde v podstatě oni mají legalizovaný pobyt v Německu. A nejsou tady hlášení. Ano, nejsou tady hlášení. A mně se právě proslýchá, že oni jak mají ty vysoké dávky z Německa, tak v Německu jim draho. Proto pro ně je nejpřijatelnější, že Česká republika je nejblíž a ještě jakoby kultivovaná, tak oni si tady právě bydlí v těle těch v podstatě ubytovná, které jsou třeba třívědičkový hotely. A stačí jim to krásně na to živobytí a oni v podstatě žijou si tady a nejsou tady hlášení. A jednou za měsíc jedou do Německa pro ty dávky zase se vrátí. Jo, problém je ovšem tom, že jak víte, tak nám stoupá kriminalita těch migrantů z těch zemí České republice. Jo, takže to, a to je evidentně Hamáčkovi jedno. Četl jsem dnešní statistiku, dneska jsem to četl, v Praze je přes 200 000 cizinců. Legálně. Každý 7. Pražan je cizinec. Je to tak? Takže ta multikulturalita, kterou podporuje Hamáček, se tady takhle já jsem projevuje. Slyšel dokonce něco vysí číslo, to je 300 000, ale teď už si nepamatuju, ale ta Praha je skutečně, tuším dokonce každý 5. mi to vycházelo, jo, jako opravdu. Já jsem četl takhle. No, ale je to tak jako je to opravdu neuvěřitelné. Je to neuvěřitelné. Protože si vemte, že před nějakýma
nějakými deseti a něco lety, tak v podstatě jsme si tady rozuměli, jako já mám jinak jako cizince i rád, jako já mám cizince rád, já nejsem žádný ksehoprasista, já rád cestuju celý život, já podnikám cestovním ruchu, ale ti, kteří se rozhodnou tady nebýt turisty, o to přeci je, když přeci nikomu z nás nevadí podívat se, já nevím, do Egypta na dovolenou, nebo prostě, já nevím, když za náma přijde turista, podívá se po památkách, utratí tady peníze a jde domů, to přeci nikomu nevadí, přeci nejsme nějaký rasisti, jak se na fobové, jo, někomu to možná vadí, ale mě třeba ne, já jsem zvyklý, že já jsem na půl Japonec, jo, a tohleto, já mám rád cizí jazyky, hovořím taky anglicky, japonsky, že já si to užívám ten svět, jo, ale přeci jiný okamžik je, když někdo se rozhodne k nám se přestěhovat natrvalo, tak to je přeci jiný moment, to je přeci něco jiného. Tím pádem my chceme, aby se takový lidi dodržovali pravidla, přizpůsobili se, nebrali našim lidem práci, že jako jo, neparazitovali na našem sociálním systému, na který si vydělali naši občané. A tyto atributy my jako SPD trváme na tom, aby plněny byly a plněny ovšem nejsou za dosavadní vláda, za současné vlády. A v tom je celý, jenom jsem rád, že jsem to mohl trošku vysvětlit. Jako já třeba, já jsem byl samozřejmě i v arabské zemi na dovolené minulosti, no naopak. A teďka já si vzpomínám, mám si to ještě řeknu, jak mi vyčítal někdo. Vzpomeňte na tu fotku. No jak z tehdejší přítelkyní, že prej jsem s ní byl v Londýně. V mešitě. A že prej procent proti islámu. Opravdu, jako to, jak ty sluníčkáři už lžou a překrucujou. No samozřejmě, že jsem tam tenkrát před 10 lety s ní byl, že jsem nikdy nebyl v mešitě. Tak jsme si chtěli vyzkoušet na vlastní kůži, v Londýně to bylo, jakým způsobem to tam funguje. A jestli mě tenkrát zajímalo, já jsem to i někde už jako říkal v minulosti, no, chtěl jsem si na vlastní kůži vyzkoušet, jestli skutečně jsou u vchodu odděleni muži a ženy. Jestli skutečně jsou odděleni, jestli je tam ta diskriminace mužů a žen. A jak to tam vlastně vypadá? No, tak jsem se tam byl podívat, skutečně to tak bylo, že jako jo. A řekl jsem si, aha, je to tak, jak jsem si myslel a s tím to nesouhlasím. Tak přeci my v SPD přeci nejsme teoretici, to znamená, ti lidi sluníčkáři by mi pak vyčítali. On tam nikdy nebyl a kritizuje. No, tak když jsem tam byl a mám vlastní zkušenost a můžu to tím pádem vyhodnotit, tak už se jim to zase nelíbí. Jako, to jsou kdo fakt chce, blázni. Kdo chce psa být? No jasně, přeci SPD, stejně jako kdybyste to, že Jirkovi Kobzovi vyčítali, který ho znáte, proto ho nemusím mít představovat, který byl prostě vedoucím ambasády v Iránu, hovoří persky, žil 15 let v arabských zemích a i teď jako místo předseda zahraničního výboru, jak víte, tak třeba jezdí za poslaneckým sněmu do Sýrie, do další arabských zemí. A jako kdybyste mu vyčítali, proč jezdí do arabských zemí? No, přeci náš hlavní expert na islám, přeci my naopak chceme, aby průběžně sledoval situaci a vyhodnocovali kriticky, protože je náš a je odborník přeci na zahraniční politiku. Aby jsme měli nejnovější informace a nemuseli jsme spolíhat na Hamáčka, na Petříčka. Jako opravdu ty některé argumenty těch sluníčkářů, to opravdu je úplně marný. To je úplně marný prostě, jako jo. Přeci naopak, my chceme mít svoje informace a přesvědčovat se na místě. Tak, to přeci naopak. Teď mám telefon, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, a dobrý večer, pane Okamuro, zdraví vás. Váš volič a sympatizant Karel z Berlína. Ano, věřím. No, měl bych jeden takový dotaz a jednu takovou doplňující věc. Kampaní se ptala ohledně nějakých požárů, co se týká v té Amazonii. Já jenom chci říct, že ty požáry za posledních 15 let průměrně byly stejné, akorát je tam jeden rozdíl. Ten prezident je teď pravicový prezident a předtím byl levičák. Tak se o tom nemluvilo. A teď dojde ten dotaz. Dotaz je, jak to vypadá s panem Salvini? Myslíte, že to ustojí? To je pro mě velice důležité a mám pocit, že pro Evropu je to velice důležité, aby to ustál a byly nové volby a aby se stal premiérem. Já jenom upozorňuji, já jsem už od přestávce o tom s Tomiou bavil, s Tomiem, a dohodli jsme se na tom, že to je téma na celý půl hodinu, takže tam to má vývoj určitý. Takže o tom, jak to bude vypadat a jak to bude v té Itálii dopadat, takže se udělá pořad. Takže bych se s tím nerad, pane Karle, teďko zabýval, no, protože to... No, já to je nadíl tohle, že jo? Jasně, já řeknu, proto řeknu jenom jednu větu. Ano, je tam obrovský tlak z Evropské unie, kdy skutečně dochází k tomu, že je za každou cenu kvůli těm zvyšujícím se preferencím Matea se ho snaží vyšachovat. A skutečně tam dochází až k takové situaci, a víc už o tom taky, přesně jak říkal Vladimír, on je to opravdu na podrobnější rozbor. Ale v podstatě dokonce se to hnutí pěti hvězd jedná teďka už z minulosti s totálně zkompromitovanou v podstatě stranou, že jo, aby prostě vyšachovali Matea Salvini z vlády. To znamená, v podstatě oni už se v podstatě
dokáží spojit i s ďáblem, jako v podstatě, aby v podstatě nějakým způsobem toho Matteo Salvini tu vlasteneckou stranu vyšachovali, protože je vidět, že Matteo Salvini to dělá skvěle a že má opravdu získal vliv na celou Evropu a na všechny vlastence v Evropě. Jo, jako takže z jedné strany Británie Boris Johnson, jo, z druhé strany Matteo Salvini, že jo, a z třetí strany Marine Le Pen je na prvním místě v preferencích, že jo. Tam je totiž ještě velice důležitý, co říkal Matteo, že v případě úplně nejhorším zvedne Itálii na nohy. Tak, přesně. To znamená, takhle bych to řekl stručně, pojďme sledovat ten vývoj. Tak. My samozřejmě máme informace z první ruky, Matteo, že jo, já si s ním píšu SMS, prostě jako řešíme to, ale může to být ze dne na den, to může být úplně jinak, tam se to opravdu teďka je to... Mele se to tam. Mele, a to znamená, že obrovský tlaky od snahy o kriminalizaci. Já jenom doufám, že ho podrží jako lid, protože on je oblíbený, tam je kolem 40%, ano, takže si myslím, ale... že se Italové za něho, doufám, že se za něho postaví. To ano, ale právě jak máte zkušenosti, ty dosavadní elity, to jsou fakt profesionálové politický, jo, to znamená, oni jsou schopní se i strany, který mají vzájemně už úplně opačný politický program, se spojit proti té jedné vlastenské straně. Viděli jste to ostatně při volbě francouzského prezidenta Macrona, druhý kolovole, v Rakousku při volbě rakouského prezidenta druhý kolovole, kdy první kolově vyhrál Norbert Hofer, taky se známe osobně, že jo, takže to vidíte to, postupně to vidíte všude, to znamená, oni dělají cokoliv pro to, aby ty elity zachovali to dosavadní, zraději kůně voliče, ale jsem přesvědčen o tom, že stejně zvítězíme, protože jedno volební období třeba, jako toho ten Matteo ho třeba odstaví a znova tyhle ty strany zradí voliče, ale ty lidi už ty další 4 roky už si to nenechají potom líbit. Vidíte to i ve Francii. Marine vyhrála volby do Evropského parlamentu před 5 lety. Zdehonestovali neskutečným stylem. Před 2 rokama byly volby na francouzského prezidenta, tuším to bylo před 2 rokama, ne? Nebo před rokem a půl nějak, teď si to teďka nepamatuju, takže těsně vyhrál Macron, že jo, jo, a Marine prohrál, co týče hlavně preferencí, a teď, jak víte, znova letos, protože Macron už zklamal a už prostě zklamal na celý čáře, přestože se v druhém kole všechny ty sluníčkářské strany domluvily na podpoře Macrona, tak to nakonec vyhrál, tak teďka znova už vyhrála v květnu volby do Evropského parlamentu Marine Le Pen, kterou tam pomluvili nejhorším způsobem, stejně jako se snaží SPD pomlouvat a Matteo Salviniho, jako jinak ta atmosféra, jako, a znova je na prvním místě preferencích, to znamená, Marine, jestli to bude dál pokračovat, tak ona bude tou prezidentkou prostě francouzskou, tam je samozřejmě nevýhodný ten dvoukolový systém volební, že jo, že oni se znova v druhém kole se prostě proti ní domluví, že jo, jako ty všechny ti zbylí odpůrci, takže ona musí být hodně silná, ale chtěl jsem jenom říct, aby jsme si nemalovali zase tu situaci v Itálii nějak jako narůžovat, co týče popularity Matteo Salviniho, jo, a to je můj kamarád, to vidět, jsme přátelé, že jo, že tady za mnou byl i v Praze, že jo, jako jo, teď ty fotky, že jo, všude kolujou, byl za mnou v dubnu v Praze, jenom sám, že jo, s přítelkyní, jako jo, a je teda pravda, že je to tam velmi vyhrocený. Pozor, já právě zaznamenávám hodně názory v Čechách, jak jsme všichni nadšení tou podporou Matea a to samozřejmě a máme ho rádi, že on je jakoby absolutně populární. No není to pravda. 40% ho opravdu miluje a těžce ho milujou, ale ten zbytek, ten ho absolutně nenávidí, vám můžu říct. To je fašista, nacista, nadávají mu na ulici, obrovský antikampaně, všechny mainstreamují média, fašista, nacista, odmítají ho zvát do hlavních pořadů. Mě to Matteo říkal osobně. Jako, on mě postavil na nohy zpátky, protože já taky nadšenec, že jo, já ho mám rád, že jo, a podporujeme ho opravdu vším možným. Ale on mi říkal, Tomio, ale my máme ty problémy, já ti řeknu, máme problémy se dostat do mainstreamu, ten zbytek, co nás nemá rád, to jsou tak těžký prostě nenávist vůči nám. Opravdu fašista, nacista, to nejhorší, co je. Stejně drží jako tady média. Tak. Ale je to stejný systém, jak tady z ASD, jo, že jo, v Německu. Ano, takže je evropský systém. No jasně, akorát, že ten Matteo je samozřejmě jako násobně silnější než to AFD, že jo, jako v současné době, protože on je u zdroje těch problémů pochopitelně a ještě velice schopný, že jo, proto skutečně udělal ty rázný kroky, že jo. Ale jinak máte pravdu, že jo, já s předsedou AFD Jorgem Mojtenem taky máme na své mobily, že jo, jednal jsem s tím letos 3x, že jo, protože on jsou součástí naší frakce, ale to už jsem tady říkal, že jsme zároveň si odsouhlasili deklaraci, že AFD nebude zpochybňovat Benešovy dekrety a to byla naše podmínka a už jsme spolu ve frakci a já myslím, že teď je důležitá hlavně ta spolupráce na celoevropské úrovni, že jo, aby jsme zatáhli za jeden pro vás, protože ty problémy, ty evropské jsou samozřejmě absolutně důležitý pro budoucnost Evropy, že jo, teďka, jo, to znamená,
znamená, chtěl jsem jenom říct, že i ten Mateo, jo, ono to tady vypadá, že on se pořád směje, je pozitivní, to je ta prezentace, ale skutečně, já když třeba mluvím s Italama, třeba když někde cestuju, jako pracovně, a ptám se Italu, a koho volíte tohle? No to mi půlka jich řekne, jako jo, a já si a co Matteo Salvini? On říká, no to je fašista, to je nacista, říká, a já říkám, no ale on je z naší frakce, já jsem taky to, já se to nestydím. Tak se jako zamlknou, protože teď nevíš, jsme zájemní cizí lidi, že jo, ale já vám to řeknu, že to není tak jednostranná podpora, jo? Jo, pozor, vůbec to není jednoduchý, jak to vypadá, takže je to tam obrovsky vyhrocený. A sledujeme to a držíme palce. Tak, pánové, proto jsem se chtěl... Děkuji. Naschle. Ano, děkuji, naschle. Proto jsem se chtěl této debatě takhle vyhnout, protože jsme... Jo, to se omlouvám, jo, já jsem... Ale ne, to bylo i na telefonát, že jo? Jo. Protože už máme pomalu 10:30 a bude muset končit. Dobře, dobře. No. Takže vážení přátelé, já se omlouvám, že jsme to nevzali všechno. No, se to nedá, protože to je smršť. To se nedá, to bychom tady seděli do 1 hodiny do noci. No, to já bych i klidně seděl, ale já vím, že už máte jiné pořady ve vysílání, tak protože já mám asi posluchačů svobodnou rád, já samozřejmě velice vážím a rád bych odpovídal na ty dotazy, ale... My uděláme pořad, se domluvíme a jednou uděláme dotaz, jenom otázek a odpovědí. No dobře, dobře. Jo, takže to vám můžeme slíbit s Tomiem, že to jednou uděláme, aby se dostalo na vás na všechny. Tomio, díky teď, jenom že jsi přijel, že jsi se nás udělal čas. Poslední otázka tady od rádia. Říkal jsi, že musíš jít na dovolenou. Byl jsi na dovolený? Ne, já jsem nebyl na žádný dovolený. No a docela mě to jako štve zase lidsky. Sice jsem se věnoval práci na zákonech a SPD a jezdil jsem po akcích tady, že po těch slavnostech, tak aby byl v kontaktu s voliči. Ale je pravda, že bych třeba aspoň na 10 dní to říkal, taky bych rád zároveň někam odjel a nakonec jsem nejel vůbec nikam, představte si. Proto se, já si to myslel, tak proto se na to ptám. No spíš se jedná o to, že já ani netoužím tak jet po dovolenou, jen si potřebuji trošku pročistit hlavu možná. Jo, abych byl v nějakém, prostě změnit prostředí, vy to znáte, ne? Že jako taky potřebujete třeba, jak se říká lidovi, vypadnout prostě třeba z města, aby co na chatě, nebo někde, já chatu nevlastním žádnou, nemám nic takového. Takže jako bych potřeboval někam chvilku být asi o samotě nebo je z někým. Ale ty to nedovedeš. No, tak teďka bohužel, protože teďka začíná sněmovna už příští týden, takže samozřejmě to bude fičák, protože budeme bojovat zase ze všech sil, takže další příležitost bude někdy první týden v lednu, no, tak uvidíme. Uvidíme. Takže, vážení přátelé, to bylo dneska s Tomiem Okamurou všechno. Tomio, ještě jednou díky a vy, vážení přátelé. Děkuju moc. Mějte se moc hezky, ať se vám další pořady Svobodného rádia líbí. A ještě poslední takovou připomínku. Byly tady dotazy, které jsem nečetl, protože se jednaly vojenských záležitostí. A ty já budu probírat s Radovanem Víchem, vojenským odborníkem. Takže tam, byl to příští týden, tam se budete moct psát. Jo, a tam by bylo suprový, já jsem si o tom mluvil předevčírem, abyste trošku rozebrali tu částku, no, za nákup těch zbraní. Ano, o tom, jo, o to, a protože to je skandál. Ano, už jsme to je skandální, vám řeknu. Jako takhle vytáhnout peníze z kapes prostě daňových poplatníků s tím, že pak není na důchody a to i na invalidní a na podporu dětma. Jako já se opravdu divím, jak může být takováhle vláda prostě volitelná, protože tolik miliard legálně vytáhnout prostě z kapes lidí úplně potřebně. To teda je jako opravdu špatně. Takže já vám taky přeju krásný večer. Prosím, držte nám palce, mějte s náma trpělivost. Já vím, že občas taky se něco stane, kdy třeba nejste úplně spokojeni. Myslím, že jsme tady dneska vysvětlovali i v úvodu pořadu. Taky mi někdy nějaká prostě světlit, ale bojujeme, snažíme se, tak nám prosím držte palce a buďte uči nám přísný. Děkuju moc. Tak. Hezký večer. Já se s vámi taky loučím a přeji dobrou noc.